Takže to byl 3. díl našeho podcastu. To se loučíš už. No. OK, tak pa. Tak jak se máte? Jak se máš, Izabela? My jsme začali? Já nevím. Dobře se mám, Hybinko. Jo. Moc dobře. To jsem ráda, za chvilku ti řeknu, proč ses neměla mít dobře v Hell's Kitchen. No ano, samozřejmě. Ano. To mi je úplně jasné. Ne, mám se fajn, je to dobrý, je to hodně. Takže se nenudím a to potřebuju se nenudit, protože pak vymýšlím hlouposti a to nechcem nikdo, takže dík za optání, Hybinko. Jaký hlouposti máš na mysli? Co? A přesně do toho jsem se nechtěla pouštět, takže ne, Jenom bych Mirku. ti chtěla říct, že můj kolega Mirek je přesně ten člověk, který nenechá jakoby nikoho. Hele, já vím, já jsem s ním chvíli žila v jedné místnosti a vím. A dokonce jsem tam řekla pár věcí, které jsem nějak nemyslela a on stejně to rozvinul a já jsem prostě jenom říkala, Mirku, ne, a už jsem chytala nervy, už jsem ho chtěla napadnout. Já si pamatuju, jak jsi stál ty, já jsem přišla do kuchyně a slyšela jsem, jak Izzy říká, ještě chvíli a já tě fyzicky ublížím. Jo. A já byla. Ale já jsem měla fakt jako nervy na něj. Já vím. Víš, jakože on ještě ten jeho pohled. Tak já jako mlčím, víš, protože ono, nechceš do toho zasahovat, když vlastně... Taky mlčím. Celou vlastně Ne, ty nemlčíš, Mirku. Mirku, ty nikdy nemlčíš. Jo? Takže jo. dneska to bude jako by o nás. Že můžete si kecat. Tam jako. No, Můžeme to jet jako Máš současně pršáka? všechno. máš tady pršáka? Pršáka, karty. A co nemám a vypadá to na 2 hodiny kamenušky papír. A ty máš s sebou kamenušky nebo papír? Já Mám sebou 2 kameny. Já mám kámen, Ale fakt. přátelé, kamarádi, pojďme začít. Jo. Takže, Díky bohu. Izzy, já bych ti chtěl jenom říct, že jsem neměl telefon, knížku, okno, ani nic, co by mě rozptilovalo, takže jestli jsem se uchyl k verbálnímu mučení, tak se necítím vinnej. A víš, že jsem na tebe nebyla zvyklá ještě. Takže já prostě jsem... nikdo. Ne, já už jsem si zvykla potom po nějaké době. Myslíš, já zkusíme jít znova. Ne, no to ne. By si ti líbilo, a už bych byl hodnej, protože tě mám rád. Jo, fakt. No. Tam jsem si jen čekal, že vypadneš, tak jsem si chtěl už co nejvíc zábavy. Já jenom vzpomínám, jak on seděl, jak jsme vyšli do té vily a on tam seděl u toho stolu a ten jeho pohled. Jo, A takhle seděl. A já si říkám, to bude Dobrý dobrý debil, ty vole. Já myslela, že mě chce zabít Mirek poprvé, když mě viděl. A já úplně jsem se snažila o ten oční kontakt, protože my jsme to řešili minule. Aha. My jsme se viděli na prvním castingu s Mirkem. Úplně na tom prvním, když jsme jenom přišli na Novu. Ne na tom velkým. A teď on vešel a já jsem si říkala, konečně někdo, kdo jako vypadá, bude sympatický a pak jsem zjistila, že to je Mirek. Tak já byla jako ten oční kontakt a on. A já. No, říkám, tak jo, tak ten mě nebude mít rád. Jo, to první poznání bylo těžké, Mirku. Já na to nezapomenu. Já jsem si to užil. Je mi to úplně jasné. Já jsem se strašně bavil. Víš, jak je to, že jak prostě bylo to 11. září, kdy prostě tak každý ví, co v tu chvíli dělal. Tak úplně tak stejně asi do konce života budu pamatovat, co jsem přesně dělal, když jsem dělal poprvé. Prostě to byla úplně stejná jako pohroma, když jsem dělal poprvé a jako na to nikdy nezapomenu, co jsem... Jo? Jo? Tak mi o tom něco pověz. To byl velmi intenzivní zážitek cuklu mi pustíku. Ne, jako Míro, ty... Jako jak jsem seděl... A ty jsi viděl kde poprvé? Až tam, kde jsme vařili. Na druhém castingu. Ten druhý casting. My jsme byli spolu na druhém castingu. Jo. Já si nikoho z nich nepamatuju. Tak ty jsi celou dobu objednával Protože zboží. jsi sebestřednej. Jo. Že jo? Ty jsi tam celou dobu objednával zboží a něco skřičela, když ti ta ženská řekla, pojďme, už jdeme a ty. Jo, už jdu, ještě se tady objednám. Ne, Mirku, už jdete. Já jsem s tebou potom byla i na těch takových těch psychotestech, pamatuješ? Jak jsme Jo, byli... to si pamatuju, to jsem si moc užil. Jo, Jak no, jsi- jako jsme moc to jsem taky si to užili s užil. tebou. Jak jsi to mohl udělat? Právě protože tak, no. Protože jsi Víš, to co bylo neudělal. nejlepší na těch psychotestech? Jak jsem tam s někým seděl a měl se k nám někdo přidat a nikdo nechtěl. A já jsem se podíval na tu Svetlanu a říkám jí, pojď sem. A ona tak stala, pomalu. Teď se koukala a ty jsi říkala, ne, zůstaň s náma. Já jsem říkal, ne, už je to rozhodnutý. A on, tak jo, a šla. Jo, to si Jsem úplně pamatuju. stál si, jsem se na ní koukal jako, a úplně vevnitř jsem úplně chcípal. Jak je tohle možný, proč jde, protože mi řekne, že jdu do píči.
A ona prostě jenom šla, no, jako ovečka na porážku. To jsem se posmál. Byl jsi Jako, jedinej. já jsem na tom druhém castingu vypustil 6 let potlačovanýho styku vůči svým zaměstnancům. Na prostě 10 úplně nevinných lidí. A strašně jsem to potřeboval ve svém životě. A všech 10 lidí teď Takže mě vyhledává zavolali, že jo, terapeuty. za 3 dny mi zavolali, že to teda hrozně potřebujou. Během toho natáčení mi řekli, že je škoda, že nejsem víc, jako jsem byl na tom castingu. Ale to bych nikoho už v Čechách nezaměstnal, kdybych byl víc jako na tom castingu. Už takhle to bude problém. Jo, už takhle to, tak naštěstí je to už teďka problém a ještě to ty lidi neviděli, takže v pohodě. Tak jak naštěstí jsou lidi, kteří se na to nekoukají. Tak furt to Doufám. byl 3. díl a ve 3. díle, co se vzteku týče, jo, si myslím, že No vede počkej, někde abychom jakoby jiný. Jako. Ale hele, přátelé, kamarádi, pojďme se o tom pobavit. Normálně já vám hodím Přátelé, lano. kamarádi. Kdo mi hodí lano, tomu to řeknu. Já v tom případě, já tě házím Ale já lano. bych, jako takhle, pro začátek bych to chtěl uvést trošku na pravou míru. Tak pojď. To, že já jsem trošku jako vypěnil, lehce se vybouchnul, to se nedá zapřít. Ale ta To ti pravda... všichni v České republice, kdo to viděli, Potvrdí. tak ti to potvrdí. Já vím. Ale takhle, Mirek u toho byl celou dobu. A doufám, že mi potvrdíš moji pravdu. A to je to, že to, co já jsem vybouchnul, tak chtěli říct všichni. Jenomže nikdo jste na to neměl koule jako to jako říct. Všichni jste se o tom bavili jako, no ty už nás to jako fakt sere, tohle, už by jako mohl přestat. Ale jako, že by někdo něco jako řekl nahlas, zrovna jako ty, Míro, ty jsi to měl říct teda. Ale já jsem se toho chopil. Ale Mirek to říkal, ne? Ne, já jsem mu toho řekl spoustu. Akorát, že pak ty Jako jsi přišel spoustu. a řekl si, kurva! A jakoby Mirek mu to řekl třeba jako svým sarkastickým, nebo on říká, že to není sarkastický, Ale to svým, nepomáhalo. Já jsem, víš jak, jako ty natáčel... 30letý floutku. No, omlouvám se. Kuba mlčet nebude. Za co se omlouváš? Beru zpátky tvoji omluvu a dám Mě někam bavilo, pryč. jak my jsme uklízeli v té kuchyni a teď najednou kurva, ne, takový řev. A my Ne, Hyby má dobrou scénku. Ne, já mám skvělou scénku a strašně mě mrzí, že to tam nebylo, protože nám chyběl gel nebo něco takového prostě u příprav. A teď, tak se jdi podívat ke klukům, jestli to tam je. A teď já šla a říkám, jo, jsem byla na cestě. A teď jsem si úplně říkala, jo, dobrý, super, kluci, já to počít. A teď jsem si říkala, a já, už to nepotřebuji. Nepotřebuji to mě tak mrzí, že tam moc. nebylo A v té- nebyla. A myslela jsem si tam, že to bude, bylo by to mega, protože já jsem ještě, jak jsme byli naportovaný, tak já jsem šla a řekla jsem si, vlastně to nepotřebuji tolik. A úplně Viktor chcípal smíchy, to bylo když se super. zastavila a to točila. Jo, bylo to skvělý. Bylo to On tě viděl, skvělá David? scénka. Jo. Bylo to mega vtipný. A ten na ty tam, v tom okýnku, ne? Surikata. Co tam dělají? Na ty surikata, to bylo super. Ale víš co, oni jako tam, já tam jsem, ten záběr jako na to, jak křičím, jak má třeba minutu jako. A ty jsi křičel třeba 2 hodiny v kuse. Ne, právě že vůbec. Já si to pamatuju. Ale tak jinak. řekni, ale Míro, že jsem tam tomu Kubovi i pomáhal. Míro, zachraň ho, prosím tě. Pomož mi, ne, trošku. Pomáhá. Jakoby. Ale tak ne, Dobře, půjdu s pravdou ven, ale nechtěl jsem. No jasně, to bylo úplně zasloužený. Když jsi to říkal, tak jsem jenom cítil prostě úlevu tu na... boží pravdu. A potom budeš hořet, Kubo. Jo, to bylo nesnesitelný. Úplně. Nesnesitelný, úplně. Jakože vem si ten záběr v té televizi, který jako celý ten díl má hodinu a z toho je samozřejmě ještě nějaký záběr na něco jiného, než jenom na mě, jak křičím. Ale i za tu chvíli, co tam je ten záběr jako na to, jak jako jsem trošku jako vypěnil. Trošku. Tak jako jo, dost. Ale To bylo trošku. To bylo Jo. trošku. Tak Takhle, vlastně, ty sám řekl 6krát, že ho zapálíš, no. Jakoby. dobře, ale Jo, což Kuba jsem třeba chtěl 300krát udělat, ale kluci řekl- mi to On zakázali. vyhrožoval i dětem, takže Přátelé, Já kamarádi. jsem nevyhrožoval dětem. Mimo kameru. na Jako, kameru. zkoušel jsem na toho kluka trochu pustit hruzu, aby mi dal ten Já bod. si to kámo, já jsem na tu Boží. scénku úplně zapomněl. Ale teď, jak jsem to slyšel jenom v té ukázce, říkám, tak My jsme úplně to všichni přesně- dořekli, Úplně. jsme se na to všichni dívali, jak jsme to všichni jako dořekli s tebou. Na kameru. Jo. To bych nikdy neudělal. Na kameru. Na kameru. A to dítě jenom. Ne, ten kluk to věděl. To bylo vidět, že to je chytrý kluk, že ví, že si dělám srandu. To bych Ale ty nějakého jsi nedělal chudáka jako bych to zase, ne? neudělal. Ne, nedělal, no. Ale on si to myslel. Jo. A tak jako zase aspoň... Opět, on Už vím, kde bydlí. Mirek mě zabije. Chudák. Ne, je to Bobík malej. Oni byli fajn. Oba byli milí.
Oni byli strašně dospělí, ne? Já jsem z toho byla hotová, jako oni to komentovali. To říkala Danča, ne? Že to jsou malí lidi, jenom jako dospělí malí lidi. Jo, bylo brutální. Takhle vypadají děti se vzděláním, víš? To ano, není nebo jako, když si vzpomenu na svou základku. Tohle téma bych nerozvíjel vůbec, jako to je velký špatný. Jako moje základka. Tvoje základka. No celkově moje školská docházka. Jakmile tady v tom podcastu kdokoliv řekne, tohle bych nerozvíjel, buď si jistý. Že Mirek to Buď bude si rád jistý. rozvíjet. Ne, tak vlastně... Mirka se stal prostě šéfkuchaře, se stal totiž tady investigativní novinář, který šťourá úplně do všeho. Jakoby. A vzhledem k tomu, že to je téma, který bych taky nerad rozvíjel, tak si myslím, že Pavlovi tady Okay. pustíme trošku, dáme mu prostor, aby z tohle utek. Ale ještě bych chtěl k tomu Kuboji říct, že když jsi to říkal, tak jsem cítil úplně prostě jak se vykonává ta spravedlnost. Víš, jako když vidíš toho chlapa jako pověsej a zatáhne tu páku, on tam sebou škupe. Říkám, tak to je správně. To je správně tohle. A tak je to dobře. Ale jako takhle, co si budem? Samozřejmě pár lidí na to reaguje jako negativně, že jsem to přestřelil, že takhle se nechová jako lídr kuchyně, ale já nejsem žádný lídr kuchyně jako v Hell's Kitchen. Já jsem tam byl soutěžící, který měl úplně stejný právo jako ten Kuba, jako všichni ostatní. A prostě jenom, když víš, že máš nějakou jako výzvu, která je sice individuální, ale přitom děláš bod, jako se říkala Sierra, je to individuální, ale pro tým. Takže když víš, že on když to pokazí, tím pádem jako to pokazí celý tým. No jasně. A tím pádem jdeme jako do vyřazovačky a nechceš. Takže pokud je možnost předejít tomu, že on udělá nějakou chybu, tak sem s tím jdeme do toho. Musíme všichni předcházet tím chybám. Každý z nás tam děláme nějaké chyby, vždycky to je jenom o tom střihu určitě, ale prostě nemohli jsme ho nechat jako prostě pokračovat tam je v tom díle je vidět, jak mu říkám, že za ním jako pořád stojíme. A tomu říkám, no protože si asi nepamatuješ, ale já mu to říkám proto, že už byl úplně vystresovaný a bylo vidět, že začne dělat píčoviny. A že když nebude cítit, že má trošku oporu, tak se nám tam rozloží. Dobře, a vyhodí nás z kuchyně. My jsme mu pořád pomáhali. Já to vím, že jsme mu pořád pomáhali a bylo to úplně zbytečný. Úplně zbytečný. Úplně ze vším, kámo. Já vím. Jenže tam to nikde jako není vidět. Vlastně v tomhle třetím díle já jsem mu pomáhal s těma shiitake. No jasně. A s těma tuňákama vlastně jsem půlku z toho udělal já. No, ale já jsem mu taky pomáhal. No vždyť jo, všichni vždycky mu pomáhali. A on pak řekne, ty vole, Petr nebo Pavel, ty. Ale on to říká ze spaní, kámo. Já jsem spal vedle něj. A vždycky, když vrazily dveře, tak on si a ještě říká, rád jsem tě poznal. Hoď mi, Láno, hoď mi. Jsem tam ten čínský nudle. Ty plně jenom kámo. Já myslím, že to by byla plná A4 jako hlášek. Která ani právě ne, to je právě ta... Kdyby byla plná A4 hlášek, bylo by super, ale to byla prostě jenom jako, že já si pamatuju strašně moc, ale... Už tenka z večerky, když jsi šel pro jedny Spartky. To byla jedna hláška jako za druhou, jako víš, jako pořád jsem tě... Ale některé opakoval jako víc. Ne, no, on mluvil ne. v hláškách. Ještě jednou, bylo jich třeba 8 a opakoval furt dokola. Jo. Tak si pojďme říct. Já dávám první. Asi mě z toho trochu nevolno. To je jedno. První, hoď Milano, dál pokračuj. No, tak Petr Pavel, to znělo hodně. Můžeš mi Petr Pavel, to jsem trošku nechápal. Oblíbené. No, teď jako namotané jak čínský nudle, no. Já myslela, že řekneš přátelé, kamarádi. Ještě, že potřebuje svůj zen. Tak rád jsem tě poznal, díky moc, rád jsem tě poznal. Teď to bylo Čauky mňauky. Pokora. Pokora, jasně, pokora. Míro, tak tomu bys možná má rád pakoru indickou a jenom furt jakoby... Jo, jen špatný spely. Jsme mohli udělat si. Ono tam je jako taková jedna věc, kterou já jsem vám nikomu ani při natáčení neřekl. A to byla ta, že... Je to tvůj strejda. To je jakoby... Bratranec máminý strany přes skoro, chápeš? Ne, chápu, jo. Ne, je to, já ho znám jako už předtím, před soutěží. Ty jsi mi to říkal. Tam na lavici jsi mi to říkal. OK, tak to já nevím. No já jsem to nechtěl tam nikomu říkat, aby to neovlivnilo nějakým způsobem jako pohled lidí třeba na mě a na něho, nebo tak. No není vidět, že byste se znali z toho, co tam děláte. Tak proto mě dal Pavel do vyřazování hnedka v tom prvním díle. No tak protože jsi schoval hrozně. Choval jsem se hezky. Ale já tě mám moc rád, jako, ale tam jsem tě neměl ještě rád. No. Máme se rádi? Moc. Míro, takhle. Aha. Takhle to dělají mladý, takhle to dělají starý. Jsi starý. Sorry. A ty to děláš jak hybinko. Já vzhledem k tomu, že jsem mladá, tak jsem se to asi 4 dny učila v kuse. A už to umím. Ne, takže já Kubu znám a ne, že bychom byli nějaký kamarádi, nebo že se vídali nějak často, ale tím, že
skrz nároďáka asociaci, ke který bychom se mohli dostat, se pořádá spousta soutěží kuchařských a on se hlásí dost často do kuchařských soutěží, který pořádá AKC, asociace kuchařů a cukrářů. Některý z nich jsou jako pro veřejné stravování a takové jako i zajímavé věci pro kuchaře, kteří se nepodívají úplně někam do perfektní kuchyní, ale prostě, ale je to fajn a on se toho účastní. Jako nikdy se nějak jako neumístil moc dobře, ale teďko se rozhodl, že se účastní soutěže Český kapr, což je docela jako prestižní soutěž česká. Český čeho? Český kapr. OK. Tam se prostě, to je soutěž, že se účastní jako kuchaři, kteří mají v nějakém limitu udělat něco jako my, prostě akorát nemáš takový stres, máš na to čas na přípravu, vymyslíš si to všechno, uděláš jako recept českého kapra. A Kuba se tam hlásil a jednou mě někde odchytil, jestli bych mu nepomohl s přípravou na to. Tak jsem mu říkal, že jako úplně na to čas nemám, ale že mu můžu poradit nějaký základní věci. Bylo tak házet rách vozet, jako dal jsem si nějaký čas s ním, poradil jsem mu a on to s ním udělal podle sebe. A jako skončil z 10:11, no, takže prostě, ale jako fakt, jako reálně fakt. A to se jako nevymýšlím, to prostě je fakt pravda. A prostě... Jak můžeš skončit 11? No, můžeš, nějak prostě se to stane. Stalo se to, nevím, jak se to stalo. Oni započítali Pavla tam, jak mu pomáhal. A prostě já jsem mu chtěl pomoct. Pro mě to byl jako starší týpek, který, on je v pohodě, jakože... Ja, tak ty pomáháš, takže se nedivím. No, tak mě to Jsi baví takovej, jako no? radit, pomáhat. Protože víš co, kdo nic neumí, ten radí. Vím, taky hodně radím. Super. Jsem chtěla slyšet. Chtěla bys si něčím poradit? Ne. Takhle mě nikdo moc neporadil v týmu, takže souhlasím. Tak tebe nebylo jako čas ti poradit, víš co? Ne, bylo. Já jsem vypadla, chci se zeptat, jo, ve 3. díle Ano. jsem kromě teda toho, že vypadl Venca, to pojďme potom probrat trošku do detailu. To jsem se chtěla zeptat, no, celou dobu. Tak jak moc jste byli smutný a proč jo? Že jsem vypadla já a proč jo? Ještě jednou se ptám. Proč jste byli smutný? Moc jsem byl smutný. Já si nevím, pamatuju, jak jsme byli všichni moc smutný. Můžu se některých odpovědí jako neúčastnit? Ne. Odpovíme společně. Byli jsme moc smutný, bylo to strašný. My jsme se ráno s holkama to probudili strašný. po tvém vyřazení a já jsem se zvedla a já... A teď Já jsem bylo si jenom že vzpomněl na tu... to tam vůbec nebylo. Já jsem si jenom vzpomněl na to, jak jsme vlastně jako podepisovali ty polomáčenky. A... To bylo tak hezký. To jsou věci, které třeba na kamerách nejsou vidět a je to škoda. My jsme to pak říkali na kameru pořád. Jo. Sau, lásko, sau. A pořád tady to jsme opakovali. Úplně to chybělo Jo. v té naší emoce tam byla trošku ložnici. jiná, to bylo lásko, sau! Jo. Jsme rádi, jestli konečně prdeli. Ale poslouchejte, jo. Každé ráno z hyby ona takhle vstala a vždycky sau, udělala tady toto. A my vždycky, ty vole, dobré Já ráno. takhle stávám i normálně, no. Já jsem takový ten potravný člověk, který hned ráno je šťastný. Jo. Fakt. Jo, akorát, že všech dalších 15 nás už moc šťastných nebylo. Je to jedno, ale já šťastná byla. A hrozně mě mrzelo, že tyhle věci tam nebyly, ne? Takový to naše sau. A jak jsme se loučili, jak jsem odcházela, tak všichni jste to řekli, bylo to strašně roztomilý. Jo. Ale všimla jsem si jedné věci a napsalo mi to dost lidí, že jsem vlastně, když jsem byla vyřazená, tak jsem se nejdřív chtěla rozloučit s klukama. Ano, to je pravda. A Takhle, aby to uvedl na pravou míru, nejdřív se mnou. jo. Já, jakoby je pravda, že jsem jakoby měla ke klukům blíž o moc. OK, a když máš prostě jídlo a moc si to nechutná, slyš nejdřív to nejlepší nebo to nejhorší a necháš ten zbytek na talíři. Ne, takhle. Já taky ublížím. Já holky měla jakoby svým způsobem ráda, tam ale jsme neměli takový vztah jako teď. Teď bych za ně položila ruku do ohně. Tam... Že řekneš život. To ne. Tam ruka je v pohodě. Ruka stačí, jo? Každopádně bych to neřekla bych to, že bych se jako chtěla pak rozloučit s těma lepšíma, ale prostě tam jste mi byli jako chlapi větší oporou než tehdy můj tým. Ono to šlo i vidět v průběhu. Jo. Víš, jakoby, že ty si hodně jako tak inklinovala k ním, prostě tak si pořád byla s něma, pořád se s nima bavila, hodně si s nima mluvila, když my jsme holky něco probírali. Možná i proto to na holky třeba působilo, že někdy na to kašleš, víš, jak jsme se tehdy bavili, recepty a tak, protože ty se jakoby bavila s těma klukama hodně. Protože já jsem to řešila s klukama, protože já když jsem se kluků zeptala, a to je právě ono, já když jsem šla za Pavlem nebo za Mirkem nebo za kýmkoliv a zeptala jsem se na něco, tak na mě nekoukali jako skrz prsty, že to neumím. A já jsem stejný pocit potom, no. Jo. Víš, a to víme obě, ženský prostě Mirek za mají... mnou chodil každý den se nezeptat.
To musel jako radit spoustu věcí. No, ale Ale já jsem se tě bavil o tom, jak uspokojit ženu hlavně. ale... jo, sorry. Ale ženský prostě Za to ti děkuju. vesměs, když se jakoby neznáme, nebo jsme se neznali, tak na začátku, teď vím, že teď, kdyby se udělal Hell's Kitchen znova s naší sestavou, tak jak se známe, tak je to úplně jiný. No jasně. Protože prostě... Stejně bychom vás tam rozšlopali úplně. Protože se známe a je to prostě... Mirku? Ne. Teď je ta chvíle, kdy máš mlčet. Díky. Ve chvíli, kdyby ty se teď udělal Hell's Kitchen, tak vím 100%, že by to bylo jiný a že by ta spolupráce byla super, protože už se známe, ale ženský prostě nemají takovou tu adaptaci a takový to rácio, ale pojďme rychle vymyslet co nejlepší strategii, ale jsou tam ty ženský elementy, které jsou prostě na prd v kuchyni. Jo. A každá z nás přesně říká, nám se nejradši funguje s chlapama. No ale pak ty vole náš dáš dohromady a jsme jako takže já nemám problém přijít a jakoby za někým a zeptat se, hele, já tohle neumím, ale tam jsem za to byla jakoby tak moc dehonestována, že to prostě neumím, že jsem se už bála tam říkat, že něco nevím. Takže jsem radši chodila za klukama. Já jsem se cítila stejně, no, tady v tomhle někdy. Tím, že vím, že jako nebyla jsem na takové úrovni, jak některé holky tam v tom našem týmu, tak taky, když jsem se jakoby ptala na věci, které pro některé byly úplně jako jasné, tak to bylo vždycky úplně ty jako nevíš? A já úplně, no nevím, no. Ale teď vím, že teď jít za kýmkoliv a říct, hele, tohle neumím, tak úplně v pohodě si se mnou sedne a řekne, hele, jo, pojď, řeknu ti to. Ale hele, aby jsme úplně jako ty holky takhle, tak já si myslím, že tam hodně hrál ten stres, víš, tu roli. I to, že ty holky taky byly pořád ve stresu, jestli oni sami něco nepokazí, víš. Takže to prostě bylo těžké. Ta situace byla vypjatá pořád, víš, každý byl prostě... No, ale furt se vracíme k tomu, že prostě v tomhle jsou chlapy lepší. Jo. Jakoby pro mě prostě to, že já jsem mohla jít za kýmkoliv, i za člověkem, jako seš ty, Pájo, který seš prostě na té úrovni, jako kterou extrémně obdivu, tak pro mě to byl vlastně úleva a je to divný, že jsem se nestyděla jít za člověkem z národního týmu kuchařů, ale styděla jsem se jít prostě za někým z mýho týmu. Bylo to v tu chvíli, pak právě se vrátím k tomu, jak jsem se loučila, tak jste pro mě vy byli jako víc v tu chvíli. A to jako holky vědí. Teď je miluju, ale prostě v tu chvíli vy jste pro mě byli ta opora. I to, že ty si, víš, jak byla jednou ve vyřazování, po druhé, po třetí, tak taky už si byla ukřivděná i z toho, prostě podle mě si byla jako i ublížená trošku, ne? No takhle, já jsem věděla, že vlastně i když neposedu servis, třeba jako v tom druhém díle, tak jsem tam stejně šla. Chápeš? Já jsem ten servis zvládla skvěle, všechno bylo v pohodě, ale stejně jsem šla do vyřazování. Víš, prostě tam už to bylo jakoby daný. Takže tam to... Věřím tomu, že teď by to bylo jinak, tehdy to bylo prostě jakoby takhle. Takže jak moc jste smutný, když se vrátím k tomu, jak moc jste smutný z toho, že jsem vypadla? Já moc. No to já vím, pak jsme se už milovali. Bobinko. Jo, moc. A vy kluci. Nevím dál. Hele, strašně moc, a když se odcházela, tak jsem říkal, že to je škoda, že jsi taková veselá, a pak jsem si vzpomněl na Hvězdnou pěchotu, jak říká další maso do masomlínku. A pak jsem o tom nikdy nepřemýšlel. Ne, tak jako ono, jako co si budeme, ten začátek té soutěže, kdy jako se poznáš s těma lidma, ty lidi nějakým způsobem jako přerostou, protože nemá, jako takhle, kdyby tam byly ještě další lidi, tak si třeba jiný člověk nevšimne, ale tím, že jako musí se s ním bavit. To je fakt kretén, ten člověk. Ne, to byla srandička. Prostě řekni normálně, že mě máš rád. Jo, a tak já jsem viděl to video, jak prostě si splet s mopem, no. Já to miluju. Hyby. Já to miluju. A já jsem čekala, co tam bude. Já jsem věděla, že tam bude nějaký mop nebo něco. Tak to já ne. Já jsem to věděla, on ti to totiž říkal. My jsme byli spolu Mirek někde říkal, všichni. To říkal Mirek. Nebo ty jsi to říkal, někdo to říkal, že jo. Já určitě ne. Jo, díky. Takže do třetího dílu byl podcast s Mirkem, od čtvrtýho bude asi s Kubou. To bych moc chtěl. Zdraví, přátelé, kamarádi, jsme tady u čtvrtého dílu. Ale než se tenhle díl vyjde, tak myslím, že bychom ho měli jako sem nějak dostat. On půjde. Než tohle vyjde, ne? Takhle, já jsem si zvala Honzu na popud toho, že jsme se bavili, a Honzík říkal, že moc nemáte času, že má hodně rozhovorů. Fakt jo. Mě volala moje ségra. Jo, a řekla mi, že je někde jako v nějakým adaptáku, jako, že ona šla do prváku, a volala mi a říká, hele, nevíš, kde pracuje? Tady vaří nějaký kuchař a on vypadá úplně stejně jak Honza. Fakt? No, ale nevím, kde to bylo, to už nepamatuju. OK. Ne, nevíš, neříkal jsem mi to.
Já nevím, No. to byla jen taková vsuvka, jako že se bavíme o Honzovi. Já si to pamatoval. Nějaký hotel Každopádně- v No Krkonoších. právě, že ne, že to bylo někde jinde. Jakože, jsem si takhle. říkal, tak jim v Krkonoších skončila sezóna, což jako může, ale jsi nešel někam na Brigošku, protože tak jako to se dělá, že, jo? Že prostě máš sezónní hotely, prostě, který jako v září tam jako nikdo nejezdí, obzvlášť když prostě mají povodně. Blbý. Můžeme to? Já bych chtěla strašně, abyste mi řekli Hele, ať o mu tom zkusí Vencovi. dát, je tam ještě, ať mu zkusí dát do ruky pomeranč. Já vymyslím nějaký drink, který bude pít celý svět. Něco z pomeranče. Fantu? Jo. Tak to už někdo vymyslel. Jako, Ale fakt, já nevím, jestli tam byla to. Ne. Ale on jako seděl celý den u toho pomeranče. Myslím, drink. A úplně fakt jako vážně. Který bude pít celý svět. A někdo úplně jako Fantu a on. Jo. No, tak to už jakoby... To nevím. to už máme. To vůbec nevím. On tam- Ale jsi se ptala na něco, co nás No. mega zajímalo. Jo. To se ptej. No a to jako je hlavně na vás, samozřejmě i na nás, ale vy jste prostě Venca. Jak jste to moc prožívali, když Venca tak Já to prožil náhodou... doteď. Jo, Já jsem třeba hodinu řval. jo? Jako křičel, nebrečel. Ne, ale já jsem brečel. Já vím, já jsem nebrečel, já jsem řval. My jsme viděli všichni, pár. My jsme byl slyšeli, nasranej. že jsi řval. Ale ty jsi plakal celkem často. No, tak já jsem trošku taková jako sánka. Jo. Taková hyby. To bych neřekla. Kámo, neviděl jsi Mačomena, jak říká, že praví muži brečej, protože dokážou procítit všechny emoce. Jo, to je Když ono. brečíš, tak je to dobrý. To říkala i Brečení. Sierra, ne? Jsem velký zastánce brečení u chlapů. Mám se rozbrečet, a to mi napoval. Breč. Fakt. Ne, to ne. Nic, tak ale ne, fakt jako Ne, co ono se to bylo týče věci, nečekané. tak tam jde o to, jako dá se říct, že dost můžu za to, že šel tam on. To nemůžeš takhle říkat. To jakoby nemůžeš No ne, prostě... protože nikoho z nás nenapadlo předtím, že víš, jak to je. Ta eliminace těch lidí z toho týmu byla vždycky po tom večerním servisu. Koho z nás napadlo, že se může stát, že i při osobní výzvě jako pošlu domů? Nikoho. Nebo aspoň mě ne. No Možná to je nikoho, někdo, jo. Nikoho. Ne, jasně, že ne, to teď nikdo byla, nečekal. Ta situace byla taková. Vyberte prostě nejlepší ty jídla. Tak jsme nějaký vybrali. To, že tam ty jsme nevybrali, neznamená, protože by se nedali jíst nebo byli špatný. Ale prostě tam ty jsme hodnotili jako líp pro ty děti. Pro děti, ano. Teď Protože jsme řekli nějaké jako Ano. věci, A teď které jsme- mají rádi, a teď ne. jsme v průběhu od těch dětí se doslechli věci, které nemají rádi. No jasně, Tvoje houby, no jasně. Mirek mě zabije, ne na kameru. Tak to přesně jako je ten důvod. Teď Venca tam měl nějaký jako žampionový ragu ze zeleninou, cuketou, něco takového. Měl placičky a v těch placičkách byly houby. Byly houby, přesně tak. To byly krásný placičky. Byly skvělý, i chuťové byly v parádní, Jo. ale pokud už víme přeci jako No, jasně. indicí od těch jako dětí, že nemají rádi houby, Jo. a tam jako hlavní komponent prostě jako zelenina a houby, které už jsou zamíchaný dohromady, tak přeci automaticky jako vybereš jídlo, kde ty houby nejsou. No jasně. I za cenu toho, že si řekneš, OK, na tom tady jsou houby, to znamená, on to jíst nebude. Tady houby nejsou, ale není to třeba úplně perfektní, ale No. už víme, že to aspoň ochutnají a že Jo. neřeknou fuj houby, jíst to nebudem. Takže z tohohle důvodu jsme to zvolili a možná jsem to jako i navrhl já, ale tak jako Ne, na tom jsme se shodli. já Tam vím, bylo ale jako cítím unisimo. tam, že jsem trošku jako do toho apeloval, ale protože mě nenapadlo ani náhodou to, že by to mohlo jít o nějakou eliminaci. Hej, jestli se jako cítíš vinej, tak jenom bych chtěl říct, že ty bramborový chipsy jsem smažil já. A já jsem mu Cože? Ne, já jsem mu s tím pomáhal. A Já já měl jsem- hotovo dávno tak a já dělal jsem mu ty šikulka. chipsy. ale Jo. já jsem mu tam lil ocet do té vody. No. On měl Takže on to si- byla no, kolektivní práce byla, no. prostě chipsů, takže ty chipsy dělalo 6 lidí třeba. Ne, my 3. My A tři, já, no. Venca strouhal král brambory, já jsem mu je namášel do vody s octem a ty se je smažil. No. Já vím, no. Takže Vence vlastně jenom nestrouhal. Teď jsem nakrájel brambory a chtěl svoje gratinky krásný, že? A my jsme mu z toho udělali prostě chipsy. Ty píšťo. Ne, nechtěl dělat gratinky, to si dělá prdel. Ježiši Chtěl chtěl chipsy. Ale musím dělat trochu drama, ne? Ale to byly nádherný. Teď To, vám nevěřím, ty vole. Ne, já jsem fakt jako, já jsem mu je zalejval a prolejval octem a vodou, Míra je smažil a jako, aby to Ale stihnul. takhle, já bych chtěla jenom přiznat jednu věc, že já jsem dělala vlastně krutí plátek, dělala jsem takovou omáčku zjemněnou, jakoby zjemněný demiglas, dělala jsem bramborovou kaši s pečeným česnekem a udělala jsem nahoru, jsem dala chipsy ze šlupek. Protože jsem nechtěla nic vyhazovat, tak jsem dala jakoby fritovat prostě to a bylo to úplně v pohodě. Nikdo nic neříkal. a co jsem chtěla říct?
No, že já tam měla ty chipsy taky a bylo to Jo, to bylo jako z brambor chipsy. Jo. No teď jasně, ale teď jsem někde četl ve svých jako zprávách o tom, že no jako chipsy by tam fakt být neměly. Ale to jako, není pravda. ale jako Kámo. proč ne? Protože vem si jako, že chips je jako špatný, když si ty děti koupí ten balíček brambůrek, kde prostě jako je na těch 80 gramů brambůrek jako 30 gramů soli. A je to v nějakém jako přesmaženém tuku samozřejmě, který jasně je nějaký jako kontrolovaný, je jasný, ale je to jako vyráběný prostě jako v těch kvantech, že to prostě musí být, leží to prostě v těch sáčcích, já nevím, co všechno tam musí být zaplněné. No jasně. Ale něco jiného, když přeci dostaneš bramboru, čerstvou bramboru, kterou ti někdo jako usmaží v oleji, vyndá, vysuší a lehce jako osolí, tak to je, za mě to jako není jako nic špatně. To, že Za to je mě jako taky ne. bramburka, Ale v jídelnách jsou normálně hranolky, jsou tam no jasně, řízky ale smažený, cokoliv, jakoby. ale jako cokoliv, Smažák. když Smažák, ty vole. dáš pečený brambory, tak stejně tam musíš dát volej, takže vezmeš brambory, které opeče, akorát, že nejsou na tenký plátky a nejsou křupavý, ale jsou prostě jako, a jak tam Radek tam říkal, když to jídlo stojí v těch jídelnách jako za nic, tak ty děti jdou a koupí si bramburky. No jasně, tak když jim tam ten bramburky dobrý, tak oni už se nepůjdou koupit znovu, ne? No jasně. Win-win. Jo, jako já jsem to nepochopil. Taky jsem to nepochopila. Za mě To Venca, víc lidí nepochopilo. nechte Vencu žít prostě. Moc mě to mrzelo, že odešel. Hlavně byl jako silný hráč. No A mega. hlavně to přišlo tak Hlavně byl Úplně nám jako tím stáhli jako sílu toho našeho týmu, kdy prostě nám tam Hodně. někoho, kdo nic neumí, nebo ne, že nic neumí, to přeháním, ale jako kdo umí to jako málo, nebo Méně než Vence. to co jsme, myslím si, že třeba Kuba jako říkal, že je silný v kramflecích ve školních jídelnách. Měl možnost se ukázat a nepovedlo se. Jo, takže Jo, povedl, dal tam ty spálený placky. Tohle spíš. Tohle je Počkej, spíš tak- protože my jsme to špatně jako pochopili. Jako já jsem silný ve školních jídelnách, nemělo znamenat, že vařím dobrý jídla, ale je to, že vytvářím ty noční můry. A my jenom prostě, jak jsme naivní, Já jsem viděla- tak jsme to špatně pochopili. Já jsem viděla Reelsko, kdy ty mu vlastně říkáš a vyčítáš mu, že jsi mu přece říkal, že to je spálený, tak proč to tam jako dával? A ale že my on jsme se ti řekl, všichni že to ptali. tam... My jsme se na to A že všichni on ptali. ti říkal, že v pohodě, že tam nedáš Já jsem se na to ptal důrazně. Jo, já vím, že jo. To je hrozný, no. A hlavně to dítě. A bylo to spálený. A jenom komu. Úplně jako první věc. Teď jsem viděl to lano, jenom jako smíkáš za tím autem. Pardon, já ho prostě nemám rád. My jsme to Pro mě to není žádný Všichni to dobrý pochopili. strejda, prostě pro mě to je figurka podivná. Jo, tak, Řekl Já bych, vlastně řek bych nevím- promiň, ale necítím to tak. Já vlastně nevím, co si jako myslet, protože fakt nevím. Protože já ho hrozně respektovala, protože automaticky mám v sobě, což si asi úplně nemyslím, že je dobře, že on jak tam říkal, že jsi 30 letý floutek, tak mě to jsem hrozně já. dotklo, protože To mi mě to strašně přijde sere. prostě úplně jakoby nonsense, abys někoho respektoval kvůli tomu, že je starší. Přesně. To si musíš No, prostě jasně. zasloužit trošku jinak, abys byl respektovaný. A ve chvíli, kdy v tom týmu je jasně vidět, že Pavel je člověk, který to tam umí nejlíp, zároveň pomáhá. Jmenovaný kapitán, v rámci týmu jmenovaný kapitán. Hází lano všem. hlavně nekorunovaný Vaječný král, jo. Nekorunovaný vaječný král. Jo. Jo, tak to jde vidět jako na těch Jo, obrazovkách teďka. jen jak ta to vidíš, korunovace by byla takhle. Ale všimla jsi, že u nás v týmu, jako tam nejde vidět tak, jak u kluků, že Pája to tam fakt jako úplně řídí. Nebo jako Protože ne oni úplně, se- ale to fakt tam pak si. vzdával, Protože způsobně. oni si Jo, to že ale jako takhle... štval. Oni si to takhle ale určili, protože mají mozek. No, oni si to ta situace u nich to určila sama a oni to Ne, jako my jsme to naučila, Nebo vy naučila jste si to situace. řekli, jako vy jste si řekli přímo. Já jsem tam přišel, Já jsem tam. seděli jsme a říkám, pojďme si udělat strukturu. A všichni kluci říkali, to je dobrý nápad. A udělali jsme si strukturu. Ty, Vašek, Dan, já s Vencou a ostatní kluci. Jo. Aby bylo jasně vědět, že když má někdo něco dělat a neví, tak aby bylo za kým jde, aby tam neběhal, vole, hele, co mám dělat? Jo. Ale aby měl hnedka jasný, No a to ale vlastně jasnou jako oporu. chybělo. To, co prostě umějí ty chlapy, no. No, já si myslím, že to je hlavně proto, že my jsme jako věděli, že to je soutěž a vyhrává ten tým, který je lepší. Jo. A ten tým, který je lepší, je tým, který se nehádá o píčoviny. No jasně. Naprosto A je to. A my jsme, a i celkově jako jsme všichni zvyklí z těch kuchyní, nebo minimálně si to jako myslím, že to bylo i způsobený tím, že vlastně když pracuješ v restauraci, která má nějaký cíl, který jako chce dosáhnout, tak v tom týmu musí všichni táhnout za jeden jako No jasně. lano. A nemusí nikdo házet. No jasně. Jo? Stačí, když za něho všichni táhnou. A ten, kdo táhne nejmíň, tak prostě bohužel prostě jako táhne.
No. No, a když prostě se všichni dokážou semknout a táhnout společně a fakt silně, tak mají šanci na to jako dospět toho, co potřebují. No, měli se to super v tomhle, no, jako to bylo. A my jsme jako prostě táhli. To jako to, že tam byl nějaký jako... Ale tak tomu patří. To, že jsou tam výlev nějaký toho. rozepřete, to je OK, že jo? A on U by nás se to nemusel začalo být. projevovat až v tom 3. díle, podle mě. Jo. Víš, že tam na ty, Jo. já bych řekla na ty teda. Nevím jak ty, z koho jsi měla ten pocit. Emma by mohla, Za mě Emma by byla nejvíc kompetentní k tomu, aby to dělala. ona by byla, ale ona se jakoby neúplně, ona se bála jakoby, podle mě říct, hele holky, teď to bude prostě tak a tak Takhle, a tak. na ty je vůdce prostě. Jo. Na ty je vůdčí typ. Na ty je přesně jakoby typ, který to jakoby má v sobě. Jako takhle, u vás bylo 8 vůdčích typů a každý jste si jel sám za sebe, tak nějak. Kámo, Ne, to no. není, no já třeba vůbec, no. No nejsem já vůdčí taky typ. ne. Nebo jakoby jste tam asi jsem vůbec to jste jako... asi poznali, jakoby, ne? Trošku. jako jo, jsem Arabka, takže bych k tomu měla mít správně předpoklady, k tomu vůdcovství, ale... Ale to bylo to, že my jsme si jasně řekli, kdo má jaké zkušenosti, 12 že hodin, nemáme baby. a pořád jsme se potom Modlit se. jakoby tak jako dehonestovali trošku, víš? Takhle, to je pravda a to chci říct, že vlastně na začátku se hodně určilo, hodně se řeklo, no vlastně jakoby Sylvie jasný, to nepočítám, ale jako Hyby a Izzy nejsou z profesionální kuchyně. To byla jakoby věta, která třeba vám by přišla chlapům, z vaší psychikou by to třeba nic neudělalo, ale nás to tak jako srazilo, kort jakoby já, jak jsem byla pokaždý v tom vyřazování, tak i kdybych v sobě měla Ale proč cokoliv. to má srazit, tak jako pokud byla řečena jenom To pravda? jo, Pavlí, ale Právě, že prostě... Naopak ty to mělo jako posílit v tom, že nejsem z Ne, profesionální kuchyně, Ale to je jsem přesně mezi profíkama. uvažování vaše. Jo. Víš? Uvažování ženských v tomhle, v tom nátlaku, v tom všem, co jsme tam prožívali, Je, že jsme jako kovnu, no. ty řeči, víš, my jsme, chápete, vy jste řešili spolu věci a my jsme řešili jakoby zvlášť ty věci. A já vím, kolikrát jsem se na tebe dívala a říkám, Jo. prostě Jako, my jsme nic že neřešili. já mám tak jako, jak říká Dani, radši ty chlapy tady v tomhle, Jo. prostě my to tak máme. No jasný, no. A proto jsme vždycky na sebe se podívali a řekli si úplně, ty vole. My jsme vlastně i u té jedné eliminace, u té třetí zrovna, kde já jsem se vrátila a já jsem byla a to mě tak štve, že to tam nebylo, protože já jsem přišla a šla jsem si balit věci, pamatujete si to? Jo. Ona byla eliminace Já bych chtěl říct, že Co to bylo děláš, předčasný, Žibik? ale... Já balím, ne. mně to přišlo skvělý, protože my jsme přišli a já jsem řekla, já jdu, to je jasný a pojďme říct to druhý jméno a já jsem si říkala, pak máme chvilku na to, jak v Love Islandu si zabalit, říkám, tak já si jenom zabalím už teď, ne. Takže všichni se tam povídali a já jsem si šla balit, ještě kosmetiku a přišel ke mně, já nevím, jestli Dan nebo někdo říká, přestaň si balit, ty vole, vypadne Kuba, Dan. ty nepůjdeš prostě a já jsem si balila a on mi to takhle vzal, tak mi to vysypal a já jsem se zase balila a zadepovala jsem si naposled Spáju Černou kroniku. Černé kronika naší, Naší, když když ne, to až příště. ale takže to bylo takhle, ale je pravda, že prostě nás to strašně, a tehdy jsem na té eliminaci říkala OK, takže já a pak Izabel. Protože oni nás takhle vnímali. I kdyby si ten večer udělal jakkoliv dobrý výkon, což třeba Izzy s tím brzlíkem a ty večery měla jakoby pak čím dál tím lepší byla. A já jsem jí sama říkám, hele, já to vidím, že prostě ty se jako mega snažíš a ještě byla taková víc bojovná. Ale prostě tam to bylo jasně, hele, jste nejslabší článkové, tečka. Takhle na nás bylo, což jakoby na jednu stranu tomu rozumím, na druhou stranu tím prostě udušeš toho člověka takovým způsobem, že on se jako nedostane, nebo ta holka se nedostane už jakoby z té jakoby začarovaný prostě pozice, že je slabá. Jo. Takže a divný bylo, že mě víc podporovali kluci. Že jsem přišla a Pája říká, dobrý, tak si tohle posrala, tak pojď, tak dáme tohle. Jo, a to jsme prostě takový. Zapájou, víš, tady s tím. Tam nebyl žádný důvod. Prostě jenom láska. Přesně. Pure love. Ale já si to myslím jako, že v podstatě kdykoliv potřeba pomoct, tak já jsem to nebral nikdy úplně jako soutěž. Jako. Já jsem prostě jsem to bral tak, že jako já bych se jako propadl hambou sám pro sebe. Kdyby za mnou přišel kdokoliv z vás a řekl mi prosím tě, jak se dělá Wellington, nebo jak se dělá prostě kuře na paprice, nebo jak se dělá líčka a já bych řekl, nevím, nebo neřeknu.
Co jako Mě prostě... třeba Natálka říkala, a to jsem jakoby na jednu stranu pochopila, na druhou stranu jsme tam měli takový trochu bífeček, kdy mi Natálka říkala, no víš, já jsem myslela, že přijdu a že tady budou všichni jako z profesionální kuchyně a že já budu vlastně ta nejslabší a teď vlastně vidím, že tady nejsem nejslabší a že jakoby jsou tady lidi slabší než já a mě nebaví odpovídat na takové blbosti. A když řekla tohle, tak já jsem se úplně kam uzavřela. A pro mě už tu chvíli, tak jsem si říkala, OK, tak já... Budu chodit za Pavlem. Já jsem přesně, jak říkáš, tohle bylo úplně jako úmorné vlastně. Jo, a nejvíc psychicky, na tom tě to úplně šlapalo, i když bys mohl se zlepšit a my jsme se zlepšovali, tak i tady tyhle keci, prostě já miluju Natálku, Jo, všechny se milujem, to je jedno už teďka. Teď už je takhle, teď už se fakt máme rádi. Teď už se jako fakt máme rádi. Jo. Předtím, když jsme vylezli z té soutěže, tak jsme měli konverzaci spolu, kdy já říkám, pěkně jsi mě tam srala. A ona, já, jo ty, ano. Takže to jsme si jako Po soutěži jsme si to všechny řekli, jo, no. A bylo to jako vlastně super. To spadl nám kámen ze srdce, že jsme se to takhle mohli jako vmést. Jo, ještě, že to bylo po soutěži a že nás poslali kluci úplně do prdele svým jako, že jste byli dobrý, šmejdi. No, Míro, co bys tomu řekl? že bych chtěl být taky tak šlechetný jako ty, ale když se mě Rouzí tam na něco ptala, tak si mi odpověděl a úplně že bylo stydno, jak jsem jí lhal. A ona mi to jako věřila, všechno. A co? A já jsem si říkal úplně, to není možný. Ale co? Ona mi to prostě úplně celý sežrala. Navijákem. No. Tak to je takový... A můžeme se o tom bavit už teď? Co to? Jo, ne, já si myslím, že ještě ne. Ale já Tak jsem to nechtěl prosím, holkám dokud jako půjde radit. příště, tohle to chci vědět. Já jsem holkám nechtěl radit. Nechtěl. Tak je to soutěž Jsi týmu zmrt, proti týmu. fakt? Ne, nejsem zmrt. Počkej, mě ale Jsem neřekla tohle. Ale Jo, to jsem jo. Správně. to by jo. Ale počkej, já si pamatuju, teď se mi vybavila jedna situace, kdy mě někdo řekl, že zbytečně moc všem radím. Nepamatuješ si to? No, tak to jsem možná byl já, protože Ne, si mně ty- přišlo, že zbytečně všem moc radíš. Protože je to týmová hra, tým proti týmu a já neříkám, jako kdyby ti zavolala teďka Izzy a já nevím, chtěla, aby si s něčím pomohl. No. Že měla třeba, já nevím, nějaký recept, který by potřeba pořádně, víš, aby to byla fakt mrda. Vyladit? A no, a ty bys jí jako poradil. Jo, to je- Ale jsme jako ve vile, jsou tam lidi, řeší problémy a bojují proti sobě. Jo. Takže moc rád ti poradím. To je přesně Udělej tak- třeba to je udělej na hlavní chod třeba brokolicový steak. Skočili jsme u Rouzí, která předvedla to, čemu bych říkal absolutní mediální sebevražda prostě v reality show. Já si jenom pamatuju, jak jsme tam stáli s klukama v té řadě a ona mluvila a všichni jenom komu ne, ať už mlčí. Ale to nejenom a ona vy. furt Říkali úplně mluvila. všichni Ube, mlč, vole, mlč. Ne. Jako naštěstí z toho utla. A největší hruza byla, když to hyby utla a ona začala znova. Jo. A teď si vím, kdyby jako do toho Já kdyby jsem to nestoupila chtěla- já a jsem- ona by furt dál. Tak Já by jsem jako to úplně chtěla jako právě bylo. utnout. No. Mně to přišlo, já jsem byla jako, co se tady kurva? A Tak jsi viděla, že se vyvrtala prostě úplně. No potřebovala jsem to jakoby ukončit a hlavně jakoby očistit trošku jakoby náš tým, že nejsme úplný krávy. Protože tam to tak bylo nebylo, fakt no. velký špatný. Jakoby takhle. Principiálně, že se řeklo jméno Emma u eliminace, byla jedna velká sračka. Jo, tím jedna souhlasím. velká sračka. Jakoby Emma vlastně byla člověk, který zachránil mě ryby, tu sekci vlastně celou jakoby dala dohromady ona, udělala skvěle, myslím si, že dělala i u kuře, prostě všechno zachránila, co mohla, kámo, jakoby tam nebyl ani jeden důvod, proč vyhazovat Emu. Ani v Možná to byl obecním, ten důvod, proč ji vyhodit. ani v obecním Jako, měřítku, to ani byl v důvod, tom- proč ji vyhodit. No, to je sračka, jakoby, no. Takže já jsem už, když se to jako říkalo, tak vlastně u eliminace já jsem přišla a řekla jsem jako já první jméno Stopro a druhý jméno, když jsme se jako zamýšleli, tak jsem řekla Izzy, protože Ano. jsme byli jako v obě, pořád nám to bylo předhazovaný, jsme nejslabší, takže jsem jela jakoby v tom Proto modu. jsem vlastně řekla i já svoje vlastní jméno, jako druhou, protože mi to přišlo jako logické, ale víš, jako když se nad tím zamyslíš, Tak je to blbost. jestli to někdo jako teda posral ten večer, tak jako, Lousy. no, Jo.
hřebenatky. No. Jo. Takže jakoby... No ale to už je jedno, jestli no. něco dobře popekla, tak dobře popekla sebe. No. To opravdu z obou Hele, stran. ale- Nejdřív z jedný, pak chvilku pauza, pak to otočila a dodělala to do konce. Ty jsi mluvila? Ale bylo to trochu well done, si myslím. Ale takhle, jakoby, jo. Byly tam nějaký, jako bylo to osobní, jasně. Myslíš, že to Ale- bylo osobní? Já si myslím, že Rosie hrála hru. Já si Já si myslím, nemyslím. Vůbec. Ona Já prostě si jenom myslím, nevěděla že vůbec, ona co tam- říká, teď ona jako... Já Jo, si ona myslím, byla v že šoku Ona prostě, byla podle prostě mě. jako zmatená úplně. Tam, to jo, jako, no promiň, ale Rosie v jsem tom za- bodě za tu jo. chvíli nějakou jako trochu poznal a úplně nedokážu si představit, že by ona dokázala v tom rozpoložení, ve kterém tam byla, ještě do toho být také dobrá herečka, Jo, aby jo, to jo. zahrála jako na Ne, svá. Souhlasím. to, že jí jaký tam vytáhli a ona začala blekotat. Ona prostě nevěděla, co říct. Ona byla Když- jenom v šoku jo. z toho, že se jí zeptal na to, proč. Jo. Víš? A Ale najednou- to předtím, to, že tam stála ta Emma, tak to si myslím, že byla Rosie Je na hra. to herní tah, tohle. Že Rosie tam vlastně dostrkala tu Emu, protože Rosie tam je to vidět z těch scén, že Rosie tam tu Emu dostrkala do toho vyřazování, to byla její hra. A pak ta hra vyšla a ona tam stála a říkala si, to mi to hezky vyšlo a on jí vyvolal. A bylo to prostě jako když prostě kolegu vyvolali na češtinu prostě na hotelovce v Teselkách a jemu strašně stálo péro a on prostě nevěděl, co má dělat a tak šel k tabuli s tím stojícím pérem a prostě Musíš to musel odejít z té školy jako. Jo? Ale hele, takhle. To bylo strašný. Aby jsme na druhou Tam stranu... stálo mu péro. Aby jsme na druhou stranu V Teselkách. aby jsme na druhou stranu řekli, jak to jakoby bylo, tak fakt jakoby ta chvilka, kdy ty stojíš a ona věděla, že udělala chybu. Jí to došlo. Aha. Hned. V tu chvíli pro ní bylo hrozně těžký vzít to zpátky, nevěděla jak. Ona řekla, udělali jsme chybu. Ona to řekla. Jo. Udělali jsme chybu a pak řekla, ještě tam je jeden důvod, to řekla jako ty jako individuální, to je kravina, protože třeba mě se zrovna individuální jako povedly a nikdy nás někdo nehodnotil podle individuálních prostě výzev. Aha. To je podle mě blbost, hodně to podle toho. Ale právě řekla to a v tu chvilku jí došlo, že to je kravina. Ona se do toho zamotala, A zamotala strašně, se úplně do toho strašně. extrémně. Zamotala. Naprosto. Jak čínský nudle. A mě jí bylo jakoby v tu chvíli, pak když jsem to teď viděla, tak mi bylo líto. A teda musím říct jednu Taky. věc, že ty hejty, který na ní jsou jako To je strašný. too much, no. To je Jo, to je hnus. strašný. To je hnus. Protože prostě jak Emma, tak Emma je člověk, který nikdy v životě by nebyl proti LGBT, protože je to prostě Emma. No jasně. Jo, je to Emma. Emma No, není láska. proti ničemu. Jako Emma je nejvíc čistý člověk. Emma není proti ničemu. Ona tam z těch holek byla nejvíc čistá duše, hodná prostě. Ona absolutně nehrála, víš. Ona jako... neumí vůbec nic dělat jako zákeřně. Ona je prostě Vůbec, no. fakt je úžasná. Takže ta plácla úplnou blbost, protože Emma. Protože za Jo, normální... no. Jo, ale... Jo? Protože za normálních okolností by řekla, a to jsem povedala teda z hovadinu. Jako prostě Emma. A To čo jsem povedala? Ona se a Rosie se toho chytla, což na jednu stranu chápu, že když jsi prostě lesba nebo gay a někdo ti řekne něco takového, tak to není taky, kámo, úplně jednoduchý slyšet. Aha. Jak už si říkají, že jsem debil, víš co, tak co? Tak To jo, ale to je fakt. No, teď jo. Právě, chápeš. Ne, prostě jakoby chápu i Rosie v tom. Emma prostě plácla blbost, Rosie se to jakoby chytla, trošku z toho byla špatná, ale teď ty hejty, typu pošlu na tebe sociálku, typu ty kráso chcípni a to, co jí chodí za zprávy, tak to ti přísám bohu, že bych nejradši takhle vzala ty lidi a podala na ně hromadný trestní oznámení. To je nechutný, No, co se děje. to lidi jako fakt si do té držky nevidí. To je už moc. Tady tohle prostě je přes nějakou hranici, která by jako... Ne, Je Já to jsem- něco jiného, než když ti Mirek 45 napíše si šlajska ze CZ, tak jako Mirku seš debil prostě, píše se to seš, jo, se. Takže jakoby, ale je to jiný. Jo, když mě někdo nadává, že jsem Arabka, tak já to vím, že jsem Arabka. Já to vím, že jsem černá, já mám zrcadlo. Ale díky, že jsi mi to připomněl, já to jakoby vidím, ale díky. Ale je to úplně něco jiného, než když to mě jakoby ať chcípneš a takhle. ale sociálka a tady No. tyhle věci? Tak jako kde Já jsme? jsem jí psal, Rosie si třeba chce, abychom jim tam psali jako nějaký film zpátky, nebo jestli chce nějakou
abych jí přijal obejmout, protože mě to přišlo taky nechutný. Jo. Celkově jsem jako překvapený z toho, co kluci píšou na internetu holkám, protože tady to je můj vlastně první styk s nějakýma sociálníma sítěma, protože jinak jsem to jako nikdy neřešil a je to hustý teda. A nejenom kluci, jako holky dokážou. Jo, jako ale hustý. no jasně, Uj, no. jasně. Hustý. Jako Jo. ještě horší. Takové zákeřné, no. Jako holky píšou šlapko. Jakože nikdo nic a mně přijde šlapko. A já jsem jako, ano. A dál. Jakože otevřeš ráno tu schránku, že jo, s tím kafem v tom županu a zevnitř se jenom A já jsem jako, co je? Já už na to slyším. a já ceník nejdete dole v bio. Nahoře bio. Nahoře Bio bio. jako biografie. Okay. Vždycky je to dole. Na Instagramu je to vždycky dole, ne? To miluju. Ale my máme jednu storku s Izzy, o kterou bychom se chtěli jakoby podělit vlastně se všema, protože já jsem strašně doufala, že to tam bude, ale prostě z 24 hodin tam nevybrali zrovna tyhle 2 minuty, které pro nás byly mega důležitý. A pro naše přátelství, No, teď jsem to chtěla říct, pro naše přátelství jako který je klíčové. by the way prostě jakoby Izzy je jedna z mých nejbližších lidí, jako úplně a trávíme spolu prostě veškerý volný čas, tak pro mě jako zjištění nějakých věcí potom byla velká prdel. Já bych jenom na začátku kluci chtěla říct, protože kluci mě asi tak nevnímali, ale to jsme řešili minule s Vaškem, že vlastně já jsem byla považována, že jsem nějaká asi takticky založená, protože jsem byla hodná, jo? To mi bylo jako řečeno. Hele. No, ale to tak prostě je, když má Jsem taky holka hodnej. špatnou zkušenost tady s tímhle, jenom si to tak jako uveďme na pravou míru, jo? Že když je prostě nějaká holka na ní jako moc hodná a pak se z Milu, toho poslouchejte. vyklube pěkná svině, tak prostě si řekneš, OK, tak to si pamatuješ si to. A když jich je třeba 10 takových holek a stane se ti to opakovaně, tak prostě si to zapamatuješ. A pak přijdeš A pak přijdu já, a já si řeknu úplně, OK. A to přišlo, no. Já jsem se odličovala v koupelně, že jo? A teď přijde ta Hyby a teď tam takhle podle mě taky něco dělá a říká mi. Já jí říkám, tak co zlato, co doma? Už jenom to zlato, že mi řekla, tak je úplně. Tak já zlato říkám všem, i když No, jdu ale- koupit zeleninu, tak prostě říkám, Znali jsme se den. No tak já jenom prostě tak říkám jako. zlato jako všem, co mi přijdou jako normální. Což ty jsi mi přišla předtím, než jsi mi řekla, co jsi myslela. říkám, tak co zlato, co doma? A ona. A to nebyly jenom dvě, co doma, funguje to všechno, víš? A teď se jako začala. Kámo, a teď Tak. ona, jak to vypráví. A realita. Tak co, dobrý. A já jsem se odločila, říkám, tak co doma, dobrý. Prostě úplně klasická konverzace, jako by úplně normální. Ale ne, když se znáš den, prostě, jakby nemůžeš se mě ptát na mě. No, dobrý, můžeš třeba, jo, ale ty jsi to řekla a já. Teď já jsem úplně spozorněla, úplně. Jo, v klidu. Jo, v pohodě, super všechno. A ona, aha, jo, a já, tak čau. A odešla jsem. Sešla jsem z té koupelny, jo. A teď úplně běžím za tou Naty, říkám, Naty. A ona, co je? A já, poslouchej, co mi řekla, ne? Stojím tam prostě a Hyby na mě jako, co doma, ne? Jestli to funguje a tak. A ona, cože, a já chápeš, ona se mi zeptá na takovou osobní věc. Chápeš to? A na ty úplně, co? A co tím jako sleduje? Nebo co je? Jako, a já, no nevím, ne, co tím sleduje. A já úplně, mám tu ostravskou prostě a ona taková, víš, jaká je tvrdá na ty. Hej jo, tak to je nějaká taktika zase. Hej jo, vůbec jí to nevěřím, no, OK. A teď já tam... A my venku prostě u táboráku. Brm, a všichni si zaspíváme, kluci, a všichni si zaspíváme písničku. Já jsme kamarádi, když se známe jenom chvíli a máme se rádi. A holky, co to je za sviní? To chtěl říct mi, já se- no, to tvoje stará doma, dobrý, jo, všechno v Ale pohodě, prostě, země takhle to, prostě, jo. počkejte, země takhle prostě jako kdysi, když jsem byla mladší, pořád jsem mladá, ale když jsem byla mladší, tak země takhle holky prostě vytahovaly jako informace a já jsem byla jako naivní, já jsem měla ráda ty Kámo, holky a tak. informace. Ticho! Co doma? Dobrý, já jsem prostě Taková rudá poznamenaná, jo. volavka prostě. Já jsem poznamenaná, ty vole. No takže jsme to úplně s tou na ty takhle jako rozjeli a ona úplně, jo, a ona ještě, víš? Ale dobrý, no tak jako, Počkej, a meanwhile já pořád v koupelně. Prostě, já byla úplně v mém normálním světě, kde jsem se prostě typky, která se mnou sdílí ložnici, zeptala, co doma, dobrý?
A ona, co, tak to je fakt taktika. A já, Ne taktika, ale jakoby nevěřím, víš? jo? Promiň, no, tak se ti nevěřila úplně. Že jsi jí nevěřila, i nevěřím do dneška. Já, ty jsi... Ale dobrý, ale pak po soutěži, po soutěži, my jsme se sešli s Hybinkou, že jo, a tohle, všechno super, hrozně jsme si jako sedli, ne, si myslím, nebo? Tak jako by. Jako v části u mě bydlíš, takže jako jo. Já vím. No a teď říkám, ty já jsem ti chtěla jako říct, teda, pamatuješ, když jsme stáli tam v koupelně, no a ty jsi se mě ptala a teď se mi to jako všechno řekla. A teď já byla kdy? A ona, ptala jsi mě jako na osobní věci a já, na jaký? A ona, co doma? A já, no a? A ona, no? A já říkám, no tak jakoby, jsem to tak jako nebrala úplně a teď jako jsem byla... Hrozný. Je tady- A ona, cože? A jako vás doma. Ty jsi mi úplně dala čočku tehda, úplně, to jsi jako myslela o mě, a já úplně, no Taktický promiň. Pavel. Tak jsme si to jako vyříkali a od teďka to pokaždé všude Já to říkáme. říkám všem, já to miluju. Úplně, já to taky miluju. Je přijde skvělý, že prostě v České republice seš jako slušnej, zeptáš se, jak je a všichni. Dobře, ale Hele. stejně to ta Arab, víš co? Jak doma u vás? Jakoby já jsem se neptala proto, abych tam udělala atentátka. Hele, já se jí No, neptala na my jsme dispozici tě hlavně baráku. každý den jsme tě prosili, abys prosím tam nevybuchla. Ne, to se u mě nestane. Já to chci jenom říct, že pokud nějaká slečna má stejný jako zážitek jako já, tak to jakoby určitě by taky na ní působilo třeba. Tak třeba ne, třeba se pletu, ale prostě na mě to tak jako působilo a já jsem, no, to už se o tom nebavme. Já už to nevydržím, Izzy, já se musím na něco zeptat. Cože zas? No. Ty jsi třeba před 7 minutama, zhruba v první třetině tohle příběhu, řekla, že z tebe holky vytahovaly informace. Jaký informace jsi kurva měla v 6 letech? Vole, já nemluvím o tom, že mi bylo 6, mi bylo třeba 17, víš co, s někým Ale se jaký randí- informace s někým jsi jsem měla v randila 17? třeba a tak. Ne, ale jako s někým randíš, víš co, Hele, se tě pro nás ptají, jsou to prostě. důležité věci, nedehonestuj. Jo, ty vole, neser mě. A já si to nic nedělám, já jsem se tě zeptal, jaký to byly informace. No, Když ale jsme se prostě- tebe tahali. tak to byly prostě já jako- vidím prostě gestapo, prostě dlouhý košený Debil. pláše, cihly a rozlámaný nechty prostě. Nic, ale třeba jako, co Radí si s myslíš Karlem. o nějaké holce, víš, co je tohle, jaké je tvoje kamarádka. Prostě holčičí věci. Holčičí Jo, to věci, nechápu, ale jako proto se nemůžeš ptám. jako úplně Jako rozumět. sbírku Barbie má moje kámoška třeba. Pozor, ale s tím mám taky dobrou story, jo? Tak Jaký mě oblečky ukradla nosí? jedna holka černou Barbínu, černou! od Matela. Mě brecku. Nemluv. Takže toť vše k našemu příběhu. Takhle jsme začali být kamarádky s Izzy. A jak my jsme začali být kamarádi my? A obyčejně jsme seděli a zpívali kolem táboráku vzadu a kamarádili jsme se tě chtěl úplně všichni. vyřadit první díl, to není pravda úplně, co říkáš. Jo, protože si myslím, že Pavel bral tu soutěž mnohem víc vážně než já. Cože? Cože? To mi přišlo. Cože? Já jsem Vy- to vůbec nebral jako soutěž. Já jsem to bral jako jsem práci, ty vole. No tak tu práci, která byla v soutěži, si bral mnohem vážněji než já. No jasně, tak když už A to třeba- tě trošku sralo. Že ti přišlo, že já to neberu vážně. Ne, já jsem ti dal jen kvůli tomu, že jsi řekl Kašpárkovi a jde do prdele. Ale on neřekl Kašpárkovi, ať jde do prdele, kámo. To jsem mu neřekl, no. A co jsem mu řekl? To je úplná Já jsem si to blbost. řekl do mikrofonu pro je sebe, takový- pod vousy. A řekl jsem, to si dělá brdel. No jo. Protože No, se v tom jasně, prvním jasně, díle, jasně. oni se přeskočili To si stoly. děláš prdel, si řekl. A on tam přišel a řval na několik tatárákům a já tam měl na stole 4 hotový. Ale byli na jiný stůl a on ho měl jako hlásit a on ho nehlásil. Takže to jako to víme, přeskočil a No. já jsem byl takový jako, ty si děláš prdel. Víš, jakoby, kurva, tenhle Akorát, svůj že měl ti jít. nedošlo, že jsi naportovaný a že to slyší Ne, celá nedošlo. rodina. Nedošlo jak ta Emma, mi to. víš, tam šeptá v té ukázce. Teď je ukázka. Teď je ukázka, kdy chtějí prostě ukázat, že Emma s Rosie jsou fakt v pohodě. A teď tam stojí Emma a šeptá Rosie. Já jsem měla taky holku. A celý národ. Tak jo, my to nikomu neřekne. Ale to je nejlepší, no, že prostě máš takový mikrofon tady a ty děláš. Hele, prosím tebe, nikomu to neříkej. Je to ještě víc slyšet, kámo. To šeptání je ještě víc slyšet. A nejlepší, to je když to. se chceš někam ještě schovat a teď v každém rohu je kamera, víš co? Takže ty, když se chceš schovat do rohu, tak jsi přímo pod kamerou. A další 3 mají skvělý přímý výhled na tebe. Víte, co jsem milovala? Víte, co jsem milovala? Přesně, jak jsme se chtěli schovat. A teď ty kamery vždycky za náma. Chceš se převlíknout, víš co, dát si pod Mi tam psal pusenku ten a týpek takhle do toho komentáře, že Ne, asi. měli jste si to vyříkat někde venku, mimo, jako někde venku, mimo kuchyň, za rohem.
Jo, jasně, je úplně jednou, kde jsi, protože tam je úplně všude stejný množství kamer, víc co, a, stejný, Jo, no. a ten port máš pořád na sobě a je tam pořád stejný ty lidi. Takže je úplně jedno, kde si cokoliv řekneš, protože i na záchodě, i v koupelně, i v obyváku je stejný počet I kamer. na záchodě. Jak kolega Můžeme Antonín. to probrat? No můžem, no. Můžeme to probrat? Ty 3 díly se nenatáčely 3 dny. To asi všichni víme. Natáčeli se díl. A já celou tu dobu nebyla ani jednou na záchodě. Tak to ještě si vypadla, by ti taky mohli odvíct Ty mrtvou. krásu, já kdybych nevypadla, tak bych stejně vypadla, protože bych cípla. Bylo to strašný. Jo no. Jakože kamery a záchod. Já se nevyčůrám, když jsem na patře s těma lidma, tak si musím, s kýmkoliv, s mýma rodičema, tak si musím pustit hudbu, vodu, všechno, abych se mohla vyčůrat. A teď tam, to je v pohodě, to si zvyknete. A já byla jako, ne, Tohle bylo nekomfortní, no, trošku. protože hlavně ta vila tak byla postavená, že jo, tam jsme neměli střechu, že jo. Slyšíš vše? Všude. Úplně. Každou Tam kapku, Prostě, jak- Ne, přesně každou kapku. Prostě chcaní s kamerama, ne. Je to bylo jedno. My mírovíme. Míro, my jsme Ano. to slyšeli, cítili, všechno. Všechno, no, jsme Všechno. viděli. Postav si se mnou dvojdomek. S jedním hajzlem. Ale jako Jedinečná je šance. hustý, že nás 16, když nepočítám Honzu, že jsme dokázali fakt jakoby bejt pospolu tam a mít se tam jako rádi. S čímž prostě produkce Jo. nemohla počítat, že si takhle sedneme. No, to zase byli smutný. To byly asi... Asi jo, až když jsme dělali týmový, jako individuální výzvy a jeli jsme jako tým. Kámo, ještě jedna věc, co si musíme říct. No pojď do mě. A to je, jak jsme nakupovali, tak my jsme se domluvili, že to koupíme dohromady a ty suroviny si rozdělíme. Jo. Už ví. Kuba to propálil. A všichni říkáme, budeme se ptát a já říkám, ne, tady rozhodně nebudem. Všichni budou, no všichni budou dát jasně. s košíkem a budou držet kurva hubu. No jasně no. A Kuba pak, prosím, já bych se rád zeptal, jestli, jakoby, My jsme My se kamarádi. rádi- My my jsme se rádi kamarádíme. A my si budeme pomáhat. My se budeme kamarádit. A my jsme a on jenom, Že si chceme kamarádit. no tak to ne. A to na tam 38 kg brambor. Prý, já chci nic dětem víc, dopřát. nic víc. Taková lež, víš co, já chci dětem dopřát. Proto mám tolik brambor. Aby všichni jenom... A Kuba, Blbý, no. To bylo vlastně, tam jsem se zlomilo ta moje vůle, prostě ho třeba chtít zapálit. Na kameru. chtít ho nezapálit. Já jsem Vaškovi potom naznačoval, že ho můžu udusit polštářem, ale on říkal, že to moc kamer. Ty jsi nenaznačoval. Ty jsi to řekl. Ne, já jsem stál nad tím s polštářem a koukám na Vaška a kyvu na něj hlavou, jakože. Já A koukám. on. A kamery. No, tak jsem to neudělal. Okay. Jako tak teď, kdybychom do toho šli zla, tak to můžeme promyslet, víš? Mohli bychom jako vzít sebou i Jo. zlo. Tak ho šivnem hnedka na hajzlech. Tam byla kamera. Normálně na plynu sporáku opalíš kartáček. Ty už nic nepal, ty vole, teď si spálil kuchyni. Začíná to být hodně blbý. Hodně co? Začíná to být hodně krutý ten podcast. Jo, ne, To měl být míromilovný podcast prostě Míru? potom. Míra Milovnej. Podcast o tom, jak jsme prožili prostě celý Hell's Kitchen. Ale kromě Hell's Kitchen a 3. dílu, tak vlastně skoro nikdy není slyšet, že Izzy je zpěvačka. To jsem docela čuměla. Že asi jakoby je to tam v úvodu nějak, ale není to, kromě toho, že jsme v druhém díle Si zaspívali spolu. což je mimochodem to, co my děláme strašně často, furt si zpíváme. Jo, naše Já to vždycky 4-hodinové kazím jízdy. a Izzy zpívá hezky. Ty, prosím tě. Jo? Krásně Já zpíváš. taky zpívám občas. Jo, Ty no. zpíváš skvěle. Jako Pavel byl vlastně hlavní zpěvák Bart modrýho týmu a zpíval furt. A teď my jsme právě dali naše síly dohromady, furt jsme I repovali. can be your hero, baby. Jako nebylo to moc dobrý, ale zase to bylo hodně hlasitý a bylo toho hodně. Ale náhodou, on zpíval, nevím, v prvním, druhém Tak díle, sorry, jo. nevím. Já si dám mikrofon dál. A my, I can be your hero, baby. slyšíte ten chraplák, jo? Bomba. Bylo to dobrý? Ne. Pecka. Tak můžeme... Dobrá volba songu, jo? My To jsme bylo na chtěli míru. říct, Matěj Picek je nejlepší člověk, který je na tomhle místě a my bychom potřebovali, aby si tohle střihnul a nedával to tam. Děkujeme. Já si myslím, že to měl být v poutávce. Jo.
Bude. Vlastně proč ne? Protože... Jo, ne, my vlastně chceme, aby se na někdo díval. Promiň. No, ale zpátky k tomu, kdo fakt umí zpívat, a to je Izzy. A na to jsme se jí vlastně dneska ještě ani nezeptali, protože prostě jsme naše 4 úplně super začali mlejt a prostě jsme se nedostali k tomu třeba, co kdo dělá. Takže Izzy je zpěvačka. A co plánuješ teď? Tak děkuji, Hybinko, za krásné představení, to je moc pěkné. Jo, dá se to tak říct, že jsem zpěvačka. Já teďka plánuju, dělám nějaké nové songy, plánuju EPčko, plánuju nějaký klip, doufám, že tady. takže na to se máte asi jako, můžete těšit, no. To bude fajn, doufám. Teďka máme trochu lehkou změnu vlastně toho stylu, který děláme. Jsou tam beaty, ale je tam i jako živá kapela. Takže jo, těším se, až to uslyšíte. Mám jeden teďkom úplně jako ten nejnovější song, co jsem napsala, ten čekám ještě, až se to jako zprodukuje. Takže pak budou bomby. A ty já nevím, jestli ho náhodou už neposloucháš. Já takhle. Já miluji Izzy písničky a ona teď opravdu, protože já to samozřejmě vím, teď změnila trošku styl a mně to hrozně připadá, jak kdyby se začala tady rodit taková ženská verze Viktora Šína. Nebo takhle to na mě působí z těch beatů, z toho, co jsem slyšela a přijde mi to super a tu písničku já poslouchám v autě, už jim naspevně, když ještě není venku a přijde mi to super, takže mně se ten styl strašně líbí, protože nevím, jestli já asi nesleduju úplně holky jakoby v českém showbiznise, jakoby takhle ze zpěvaček, ale nemyslím si, že to někdo dělá, možná se mýlim. Hele, nevím, no. Jako z holek nevím. Vím, že jsou jako reperky, vím, že dělají tohle, ale uvidíme, co z toho vznikne. No já nechci, jako takhle, Viktor Šín, to je, já ho zbožňuju, to je prostě pecka. To je fakt pecka a přiblížit se tady tomu, to by se mi moc líbilo. Uvidíme, jak se mi to povede, ale makám na tom, no. Takže doufám, že se bude líbit. Já jsem ráda, že se ti písnička líbí teda. Moc. Už se mi párkrát se mi už někomu pouštěla tady. Ano. Takže... Mně se taky líbí. Já vím, že jo, no. Miro, nelži, jo? Jak jsi slyšel? Slyšel. Jo, dobrý. Tak slyšel. No, takže tak, doufám, že budou i koncerty nějaké příští rok a takže se maká. Teď jdu do studia, takže tak. No, koncerty jsou 21, 22 červen. Yes, vlastně. Jsou jakoby vlastně, protože já pořádám Food Festival s Ikim, z Gunpointu, jsme tak provázaný všichni a kde budete vy všichni taky účinkovat a vařit. Já budu zpívat taky. A ne, S Pavlem. Mirku? Ne. A my bychom jako... Ne, Mirku, ne. Já si myslím, že ne, jako Pavle, ta svoboda toho projevu. Ne, Pavle, ne. Vy budete vařit, kluci. To by bylo super, jo? Díky. A Izzy tam bude se svojí kapelou zpívat. Budeme zpívat. Yes, na to se těším. To bude velká věc. Moc se na to těším, na ten line-up se těším. Takhle, jestli tam budou kluci, tak to zavřem. Jo. Tak to nebudem dělat. Kopě na podu. Tak si máme svůj. V tom termínu, ne? Konkurenci. Ne, neboj. To mrknutí nebude vidět, ale my to všichni víme, že si mrknou. I když nemám brejle. Já už tě znám, Mirko. A to byl tik, to nebylo jako mrknout. Okay. takže pracuješ vlastně, takže můžeme to brát jako, že teď měníš styl? Jako procházíš nějakou proměnou, jakože celkově určitě, no. z toho? Určitě proměnou nějakou procházíme. Já teda, ty beaty jsou takhle. My jsme vždycky hráli se samply s kapelou, to je taková ta omáčka, která ti hraje, prostě tam máš třeba i klávesy, víš, máš tam něco prostě, co ti hraje jakoby za tou živou kapelou, ale beaty jako takové jsme nikdy neměli, elektronické prostě elektrobeaty. Takže jo, to bude určitě něco a ještě ta živá kapela do toho, jo, to bude fajn. Jak tě najdeme, abychom si mohli všechno pustit na YouTube? Isabel Music. Okay. Nebo jako Isabel, kapela Isabel, to je na YouTube, máme to na Spotify, ale na YouTube je ještě jako ta starší. Samozřejmě, každá tvorba se nějakým způsobem vyvíjí.
takže jakoby jsou tam slabší věci, jsou tam lepší věci, jsou tam věci, které miluju. Což je v pořádku. Jo, ale já miluju všechny ty věci, víš? Jenom prostě vím, že to bylo prostě, já jsem vždycky hrozně chtěla zpívat a hrozně jsem chtěla dělat hudbu a i když jsem věděla, že to jako není úplně prostě světového formátu nebo formátu prostě takového, aby se to chytlo úplně, tak jsem prostě to chtěla dělat. A říkala jsem si, že to miluju, takže to prostě budu dělat takhle. A nějak se to jako vyvíjelo, takže i ta produkce u nás se vyvíjela. Takže jo. Ale to je nějaký přirozený vývoj. Nedovedu Určitě. si představit, že by někdo vydal první písničku a bylo by to nejlepší na světě. Kdyby to samozřejmě nebyl Pavel s Mirkem, který to nikdy neudělají, protože... Já si myslím, že bychom měli Míro udělat. Děláme. Tady. Pojďme udělat nějakou výzvu prostě na nějaký sdílení, když to bude sdílet jako 150 000 lidí tohleto video, tak uděláme prostě sami spolu písničku. Ale A bude se jmenovat Znovu uděláme do Hellsong Kučina. asi. Jo, to bychom mohli. Pojďme udělat společně. Se bavili, no. Hell's Kitchen Song. Já to beru. Já jsem Mě by to jako... přijde Ale jako skvělý. všichni musíte zpívat. Moje bývalá raperská kariéra sice už jako vyhasla. Já vím o ní, my Ale jsme jako zpívali, já si myslím, že tohle to není nic, co by se nedalo znovu nakopnout. To je jak ten starý fichl, který vytáhne z garáže, tak on sice jako nemá elektrický starter, že by to naskočilo hned, ale když to pošleš z toho kopce, naskočíš na to, tak to chytne prostě. Ale já tam chci části, prosím, vystřihnutý části z toho Hell's Kitchen, třeba jako když ty nadáváš Kubovi. Gumene. Ne. Že prostě tam dát víc, jak to bylo? Míň mluv, víc dělej! Jo, a tohle se já tam chci mít vystříhlý přímo. To bude v podkladu, to bude ten sample právě. Jo, a Víš, super. který pojede. Jo. A ten, a pak Uděláme. ten Mirek. Já ho zapálím. A to bude refrén. Já ho zapálím. No. To bych nikdy neudělal. Na kameru. Asi. A pak, přátelé, Bomba. kamarádi, pojďte. Pište to někam. Já si myslím, že se můžou všichni těšit na další věci, co jsem tam říkal. Takhle, já bych ten song určitě udělala až po odvysílání celého, ať všechny ty hlášky jako napadá, my nazbíráme. vlastně jako nemusíme ani jako úplně to jako naspívávat. Pojďme to dát někomu šikovnému, kdo vezme celý ten jako pořad a z toho vystříhá jenom ty hlášky a se stává z toho písničku prostě. Tak já tam budu jenom brečet v té písničce. A vy. To je dobrý. Vánoční To bych si kámo dal do sluchátek. Fakt? Jo, Slibuješ? slibuju. Tak je. Jsem stará. Jsem stará. Jako, Jsem stará. dělám stoky. No, Takže jako, tak. Já bych do tohohle šel rozhodně, pokud nevídete jako domluva s těma holkama, víš, jak to je, Míro, ty holky, jim ta to domluva dáme trvá sami, jako no. složitějc Našlem na ně. a je potřeba tam, aby to jako probírali hlouběji, ale my se prostě řekneme, jdeme na to natočit. Probírali? Jo. Prostě uděláme rapový song. Nemusí rapový, může jako Nemusí? multižánrový. Jo. To bude, no. Já jsem taková kráva, že jsem to řekla. Jo, no. Já teď si říkám, Dneska to natočíme. Máme tady dneska volno potom, co tady skončíme. To my jsme svoukli tady, ne? Hele, mikrofony Jo. máme. Co potřebujeme? Hlas vypilovaný. Teď přesně vím, jak se cítila Rouzí, když řekla tu blbost, protože teď přesně lituju toho, že jsem to řekla. Přesně toho lituju, přesně jsem úplně jako Kámo, šéfe. a to bude number one prostě v český V hitparádě. trendech, mají Number V trendech. na trendech. To bude takovej cringe. Ale poslouchej, kámo, to bude přesně ta Mara. písnička, kterou vydáš jako první a už nikdy za celou svoji kariéru v životě nevydáš lepší. Jo. A rovnou, tou první rovnou můžeme skončit. Ty 3 slova, Jen 3 slova. tak si běh. No, ale jo, já jsem pro. Já jsem určitě pro. Tak a když teda odpleme od tohohle, protože v životě nechci, aby se tohle stalo, aby vy jste si to vzali na starosti. Tak, Ona nás strašně au, podceňuje, to na mě bolí. jako. au, mě to bolí. Ještě Vašek by do toho mohl hodit beat. Hele, pojďme si nalít čistě vína. Kolik si Hyby za život vydala písniček? Já? Pocitově 16. A dobře, a reálně? Reálně 0? Pavle, kolik to by jsi někdy jako vydal reálně písniček? Tak 16. A reálně. Wow. Jo, reálně, jo. Jo. To dost? Já jsem potkal... On sem přišel do toho podcastu, Já jsem, aby si udělal promo, aby lidi začali poslouchat ty věci. Jako pro Pamatujete Benzone? Tak tam to najdete. je to tam? Nejvíc. Já jsem potkal v Hradci lidi a říkají, my známe Pavla Švesku. A já říkám, jako odkáď? No, jako z Ústí, my se tam jako vyrůstali. A byl to kluk s holkou. A holka říká, já jsem strašně miloval, když mi bylo 13. A já říkám, jako, OK, a proč? Protože dělal samolepky. Já jsem byl takový trošku grázdík, no. No, Jakoby. takže věřím, že má Pavel 16 vypilovaných songů na Benzonu. Benzonu, no.
No, já bych to úplně jako Všichni nechtěl máme se o tom benzem. bavit, ale jako... Prosím tě, 6 hodin o tom mluví v podcastu a pak řekne, já jsem se o tom jako nechtěl úplně zmínit a když už teda jsme u toho, tak jsem to teda jako řekl, že mám 16. Ne, tak já- Jak jste se jmenovali? Ne, to nebudeme říkat. Fakt Jak ne. jste se jmenovali? Ne, to nemá cenu. 2 koule. Jen 2 koule. Ne. Lásko. Asi bych změnil téma, pojďme se bavit o něčem jako Dobře, tak Pavle, dobře, takže tady to byla jako jediná věc, o který jsem si myslel, že je zajímavá na tobě. To, že jsi vole, v olympijském kuchařském týmu, českým národním. v českém národním týmu. Ale jak jako... na Ono je to olympiádě kuchařská olympiáda, ne? Ano, vrátili jsme se z ní těsně před natáčením soutěže. Hell's Kitchen. Jo. Takže jak se jmenuje ta kapela? No, tak ta kapela měla více názvů. OK, tak Jak rozumím. více názvů, Ne, jako v to je pondělí jste se jmenovali 2 koule a v úterý 3. jo. Pak se stala taková nehoda. Borec se narazil na kole do plotu. A já chci vidět něco o nároďáku. Já taky chci vidět něco o nároďáku. Cokoliv. Řekni nám všechno. Jako, cokoliv nemůžu, tak ale Jak se tak jako dostaneš do národního týmu? Jako pro člověka, který má bystříčko a nikdy to nevystudoval, jak se dostaneš do národního týmu? To je jednoduchý, nedostaneš. Je to o tom, že ty kluci, kteří jsou v tom nároďáku, si ty místa poměrně jako drží. Ono to není nic, kde bychom si jako vydělávali peníze. Samozřejmě ten nároďák peněz potřebuje spousta, je to i díky partnerům a sponzorům, který jako má, protože je to o těch soutěžích. To je to hlavní, proč to děláme. A děláme to proto, že vlastně jako reprezentujeme to Česko ve světě, ale zároveň jde ruku v ruce to, že ty z nás, kteří tam jsme, tak se podíváme po světě, podíváme se na to, co dělají ty ostatní lidi a poměřujeme tak trošičku jako síly s jinýma zeměma, nebo zeměma. A samozřejmě jsou země, jako jsou severské státy, Norsko, Finsko, prostě takhle, to jsou Švédi, jsou lidi, kteří jsou ty týmy, kteří jako tím fakt žijou úplně, že oni tam chodí jako do práce. My v A týmu, dostávají za to placeno? jo. Aha, ok. Ale jako my bychom tam měli taky variantu toho, že bychom mohli jako to mít jako státem, ale ten stát jako nedokáže dát takových peněz, protože prostě to je fakt jako hodně finančně náročný. Teď jsme se vrátili z olympiády, kde vlastně na tu olympiádu se připravujeme třeba 2 roky. Jo? Ta olympiáda je každý 4 roky a my se na tu olympiádu jako třeba 2 roky připravujeme, protože ono se to střídá 2 roky, každý 2 roky. Je to každý 4 roky olympiáda, každý 4 roky je mistrovství světa. A samozřejmě je to 2 roky od sebe. Takže jako 1 rok je olympiáda, další rok nic. Pak je mistrovství světa, pak zase nic. Pak zase olympiáda, pak zase nic. Jo, takže ten tým se připravuje na nějakou soutěž, kde máme nějaké propozice, které jako jsou hodně podobné vždycky, ale ještě nejsou úplně vypsané. Ale my už jako se připravujeme s tím, že zhruba víme, co tam bude, pak se samozřejmě pozmění nějaké věci. My si teď se píšeme, každý dáme hlavy dohromady, každý vymyslí něco a zkoušíme to. Pak si to ochutnáme, řekneme si, OK, tohle je super a to začneme trénovat. A my to No trénujeme. počkej, a teda, abych to pochopila správně, takže vy všichni máte svoji práci a tohle děláte Ve volném čase jako koníček. ve volném čase, takže ty vlastně chodíš do práce a jakoby musíte se nějak skoordinovat ten tým, abyste se Jo. sešli v nějakém čase. To je docela náročný, ne? My teď těch tréninků nemáme moc, teď přes léto neděláme tréninky vůbec, protože každý máme samozřejmě práci plus do toho ještě nějaký dovolený a tak. Teď začínáme od října začínáme trénovat. Ty tréninky, dokud není soutěž, tak ty tréninky jsou třeba jednou, maximálně 2krát za měsíc. OK. Jo? Protože zatím nevíme přesně, co vaříme, takže to není tak. Samozřejmě čím blíž máme tu soutěž jako ten termín té soutěže, tak tím trénujeme častěji, ale je to o tom i, že každý si trénuje sám. Ne, že jenom trénujeme jako dohromady jako tým, v naší jako tělocvičně, říkáme to tělocvičně, je to kuchyň. A takže každý vlastně už ví, co dělá, máme rozdělenou tu práci, každý dělá něco a každý si to trénuje sám u sebe v kuchyni. Takže... A chci se zeptat, takže vy třeba máte nějaký téma, dostanete téma, začnete se na to připravovat a teď je to tak, že třeba ty víš, nebo oni ví, že ty seš nejlepší v mase, tak tě pošlou jako na tuhle sekci, anebo je to obecně rozdělený tak, že Pavel vždycky dělá maso, anebo Ne, po ne. každý, na To se každý tak točíme. soutěži. OK. To se tak točíš, prostě každý dělá něco. Každý přijde s nějakým nápadem, co by chtěl jako dělat. My to všichni navzájem ochutnáme a řekneme si, jo, tohle je fakt jako bomba. Jenomže to, že to řekneme dneska, neznamená, že nám to přijde jako bomba za ty 2 roky, až bude olympiáda. Takže my to jako průběhu celých těch tréninků to hodně měníme.
Že vy fakt 2 roky trénujete. Jo. Ale to je tak, že vlastně to jídlo, když se udělá poprvé, tak teď to přidám k něčemu strašně jednoduchému, já nevím, třeba mrkev. Jo? Při prvním tréninku je jako příloha k, já nevím, čemukoliv, ke krevetě, něco, je prostě malá glazovaná mrkev s nějakou jako majonézou, něco. Řekneme si, jo, ta chuť tam je super, protože ta mrková chuť tam je parádní, dá ten křupový element na vrchu z něčeho, to už, nevím, tapioky, pohanky, něčeho je super. A řekneme si, to je parádní. Při dalším tréninku někdo někde zahlídne nějakou inspiraci ze světa a najednou ta mrkev už jako furt tam chutná jako mrkev, furt tam nějaká jako křupavost, textura, ale už to není jako celá malá karotka, ale je třeba jako naslajsovaná na mandlině na tenký plátky, zarolovaná do rolády. Mm-hmm. A teď si řekneme, jo, je to super, parádní, to nám moc chutná, je to fajn, ale při dalším tréninku někdo přijde s tím, že hele, co jako tu chuť nastavit ještě něčím, jako, tak pojďme do té mrkve dát prostě jako křen a jabko. Takže to vyzkoušíme. Takže dobrý. Posouváme jakoby tu hranici toho jako dál a dál. A samozřejmě, když se stane, že už to je too much, takže se to prostě zase musí trošku stáhnout, protože ono je hezký vymyslet složitý jídlo. Jako v profi kuchyni dokážeš si sednout ke stolu a udělat takový jídlo, který nikdo neudělá. No jasně. Ale jako k čemu to je? No jasně. My to musíme udělat tak, aby se to dalo reálně zvládnout, aby jsme to dokázali vydat 120 porcí během jako 4 hodin na té olympiádě. Mm-hmm. To děláte tolik porcí? Jsou dvě disciplíny. Jedna je restaurace národů, kde se dělá právě tady těch 120 porcí. Tam přijdou lidi, kteří přijdou na tu olympiádu se podívat a koupí si tu večeři, sednou se a dostávají to jídlo a během těch 120 porcí jde zhruba 8 až 10 porcí jako komisařům a ty nevíš, která z nich. Takže může jít na první, jedna uprostřed, 3 na jednou po sobě a prostě některé ty porce jdou komisařům a ty nevíš, který. Takže to znamená, že ty musíš dát všechny ty porce fakt perfektní. Že to není tak, že bys se řekl, prvních 8 dáme komisařům, ty uděláme perfektní a pak těm lidem pošleme něco. Jo? Takže aby to bylo fakt, celou dobu se snažil to mít perfektní, tak to prostě je takhle. A pak je druhá a to je jakoby chef's table, kde se dělá takový rautík v podstatě, bych to řekl česky, ale je to něco, kde dostaneš amizbuše, kanapky, potom vlastně veganský předkrm, hlavní chod masový, dezert, petit fours a je to prostě jako taky složitější. Plus tam to máme cukráře, který nám samozřejmě dělají sladký. Je to hodně složitý. Takže jako je to... Jasně. Vy pracujete i s nějakým příběhem, třeba jako když prezentujete to jídlo, tak jo. K tomu se váží nějaký váš... Částečně jo, ale nejde to zase úplně jako pokaždý dělat nějaký příběh, protože my to vaříme jako tým. Jasně. To znamená, že bylo by tam 8 nebo 12 příběhů, který jako dokupy nedáš. Jasně. Ten příběh a filozofie toho je taková, že bychom měli vařit z našich tradičních surovin a používat co nejvíc jako lokální věci, abychom reprezentovali ve světě tu naší zemi. O to se vlastně hodně podílí i Tomáš Pop. No jasně, Tomáš Pop jako manažer je samozřejmě alfa omega celého týmu a nejenom týmu, ale i celého AKC. Ale to jídlo vytváříme jako všichni společně. Samozřejmě potom se to bije v některých případech, kdy je v propozicích, že musíme použít jako mořský plody. Jo? Jasně, ale nejde to zas úplně tak, že by každá země jako prezentovala jenom své produkty, protože jako severský země, jako co tam jako ve finále jako mají, jako tak by dělali jenom jako ryby. Jenom ryby, no. Jo, takže samozřejmě mají i zeleninu, mají všecko, jasně, že mají nějaký prostě jako někde to pěstujou, ale jako logicky to, co tam z té země pochází, zase jsou tam státy prostě jako Amerika, kde prostě jasně mají všecko, ale víme, co jako vaří v Americe prostě. Ale to neznamená, že dělají že dostaneš na degustačku burger jako, jo, a křídla. Jasně, že oni jedou nějakýma trendama, které jsou prostě světový, ale měla bys tam trošku jako propsat tu svoji jako zemi a ukázat jako co je. Samozřejmě to není vždycky úplně dobře, protože některé chutě, které máme my v Češi, tak to je asi tak jako každá zem. Tak třeba my máme jako v oblibě, moc nám chutnají. Třeba kombinace sladkého. No, ale my jsme jako hodně narazili s tím, že jsme u stejku měli jsme hovězí jazyk, takovou jako fáš, galantínu jako z hovězího jazyka, prostě kostičky spojený jako demáčem. Bylo to jako perfektní, nebo je to perfektní, furt to děláme. A bylo to v křenový jako fáši na vrchu. A oni nemají rádi křen moc. No, spíš jako nechápou kombinaci, ale jako u nás to sahá jako do historie, kdy prostě jako šunková rolka s křenem prostě. Jasně, je to nějaká jako historie, ale ta chuť mě pořád jako baví. Já neříkám, že bych chtěl dostat šlahačku s křenem zanurovanou v šunce, ale jenom využít
tu strukturu toho masa s tou jednou šlahačkou a s tím ostrým křenem za mě jako je fajn, jenom se nad tím trošku zamyslet jinak. A to jsme právě udělali. Udělali jsme jako smetanovou fáš s křenem, zabalili jsme ji celou jako do jazyku, který byl na kostičky a bylo to skvělý. Ale oni jako ty chutě neznají. Okay. Jo, co jako majoránka, česnek v každém českém jídle. Tak no. Vlastně. Super zajímavý. Já myslím, že A jsou třeba tím, jak jsi říkal, že ty severské státy to povětšinou berou i jako svoji práci, že to mají placený, tak je tam pak vidět to, že jsou Strašně. třeba lepší? Mnohem. Okay. Naprosto. Už jen to, že oni na to fakt, oni to investují jako spousty peněz, protože pro ně to je něco, co jako čím se prezentují, protože co víme, tak severský státy jsou jako číslo 1 jako v jídle za mě teda, jako, co oni dokážou vymyslet ten způsob. Jsou obrovský tahouní v gastro. Jo, strašný, jako obrovský, perfektní. Miluji sledovat severský gastro. A Prachy a klid. jo, ale hele, mně se strašně líbí jejich, jako oni upravují ty suroviny, nechávají hodně věcí jako prostě raw, prostě, aby to vynikla ta chuť, přirozená chuť ty jako suroviny, žádný zdlouhavý jako dušení, pečení. Prásk. A nedá se jako z nich inspirovat, nebo snažíte se třeba inspirovat? To je jasně, proto tam jezdíme. To je to, proč tam na ty soutěže jezdíme, protože kde jinde chce získat lepší inspiraci, než přímo u 164 dalších zemí, ty vole, který prostě jako fakt jako jedou tak, Pošlou že svůj top. Jo, přesně. Takže to je důvod, jako, proč tam jako jezdíme. Jasně, reprezentace Česka, ale zároveň jako každý z nás tam jako pochytí strašně moc věcí, když chceš. A probíhají třeba i nějaký jakoby společný workshopy? V těch Ale jako nároďákách? Úplně ne. Tam je jako zrovna tyhle země, které fakt bojují o ty zlata, jako úplně jako... Tak se nebudou dělit. Nechtějí se s nikým o nic dělit. Chápu. Ale právě, že oni se na to musí podělit na té soutěži. A tam jsou potom postavené kuchyně, kde se rozlosují nějaký pořadí, kde vaří. A samozřejmě to sleduješ, stojíš u nich, sleduješ, jako jakým způsobem oni vaří, zapisuješ si to. To není o tom, že skopíruješ to, co oni udělají. Ale inspiruješ se ale prostě. je to o inspiraci. Kam jste se všude podívali, do jakých zemí? Hele, Kde se ta olympiáda, jako víš? Jo, teďkon vlastně jsme byli na olympiádě ve Stuttgartu. 2 roky zpátky jsme byli na mistrovství světa v Lucembursku. 2018 to byl Singapur. Hustý. Takže ono to je jako... A já, v Dubaji, Plzeň, Karlovy Vary. v Dubaji bylo expo. A to není jenom o těch mistrovství světa a tak. Je to spousta dalších akcí s tím spojených. Jako jsou prostě různý expa, různé výstavy. V Česku kuchař roku jako malá akce, která prostě má poměrně velký potenciál. Jezdí sem jako světoví komisaři z velkých soutěží. Bocuse d'Or, prostě velká Bocuse akce. d'Or byl teď v Čechách, ne? Ano. Minulý rok? No, jo, přesně. To je velký, ne? No, tak celosvětově to obrovský. Je to velký pro Čechy, že byl tady? Ono tady byl už, historicky už tady býval kdysi, pak se to zrušilo, ale letos tady po dlouhé době zase do toho kluci šlápli vlastně a povedlo se to sem zase dostat. Byli tam samozřejmě i kluci od nás z nároďáku, byl tam Vojta Petržela, náš kapitán Patrik Bečvář, to jsou prostě kluci, kteří jako tím žijou, já to miluji taky, ale nemůžu říct, že tím žiju tak moc jako oni. Oni jako jsou do toho fakt jako úplně. Já to jako mám moc rád, ale mám rád i svůj život jako bokem a tyhle kluci jsou zapálení fakt jenom do toho jako... A je to super, jako, fakt jako tím žijou moc. A už že prostě se fakt takhle, že každý má tu svoji práci a že i tak prostě drží ta parta. Jo. My děláme strašně moc akcí za nároďák, protože tím, že máme ty partnery, ty sponzory naše, kteří jako nám poskytují spoustu peněz, kterými využijeme, a máme samozřejmě hlavně na ty tréninky, protože to je spousta surovin, to je prostor, kde vaříme, to je doprava těch surovin, to je zaplacení hotelu, když jezdíme někde vařit, strašně moc jako věcí a na to jsou potřeba ty peníze. A tak my zase na oplátku jako těm lidem jako poskytujeme nějaké jako naše služby, děláme pro ně akce. Jako je to takové, a jako barter a to není hrazený jako i státem? Nejde to, to by bylo by to jako, nemůžeš brát peníze od státu a zároveň od sponzorů. Můžeš jenom aha, z toho. Jo, takhle, OK, zajímavý. To jsem nevěděla třeba. A ten stát jako není schopný jako do toho zainvestovat takový peníze, prostě protože to pro ně jako není důležitý. Jaký je váš rozpočet na rok? To asi není důležitý. OK. To ani do toho nevidím a to jsou věci, ale jako upřímně si z oboru víš, kolik všechno stojí. A jako, raketu, no. A jako ty suroviny, ten trénink, my když to trénujeme, tak my to musíme trénovat v tom počtu, ve kterém to pak vydáváme, to znamená 120 porcí. OK. Jo, takže... ne, že vždycky. Jsme se sladili v týmu aspoň něčím. Když vymýšlíme to jídlo, tak samozřejmě, že přineseme každý 120 porcí, to je jasný, že ne. To přineseme každý porcičku, ale potom, když už víme, co vaříme, tak ten trénink je vždycky těch 120 porcí. Ty krás. Protože my musíme vědět, jestli to jsme schopni zvládnout. Já tomu rozumím, no. Já to chápu tohle. Takže my samozřejmě... Co s tím děláte?
samozřejmě, že je to vždycky vymyšlení tak, že ty partneři, který máme, tak my je pozveme na večeři. To je super. Okay. Aby se to aspoň nějakým způsobem vzdělalo, protože nedá se to vyhazovat, to nejde, je to strašně moc peněz, strašně moc surovin, takže se to dělá tou formou, že aspoň ty partnery, který máme, tak je pozveme na tu večeři, Jo. my jim to naservírujeme, oni to ochutnají, řeknou nám k tomu aspoň svůj feedback nějaký, jestli jim to chutná, ale taky jako někdy jsou tréninky, víš to takových surovin, jako když dáme humra pro 120 lidí, víš kolik to je humru? Hodně humoru. Hodně, Víš kolik je hodně humru? hodně. Myslím, že tak třeba 60. No, třeba no. A to je prostě jako spousta peněz, víme, kolik stojí humor. No jasně. Takže se to dá jednoduše spočítat. A bohužel to tak prostě je. Ale bereme to tak, že to je surovina, která je na to jako dělaná. Ta surovina je připravena na to, že se z ní bude něco dělat a my aspoň zpracujeme nejlíp, jak to jde. Jo, že to nejsou žádný hokusy pokusy, který prostě někdo si koupí humra, aby si s ním jako zahrál loutkový divadlo a pak ho prostě nějak jako zabije a nikdo to nakonec nesní. My to jako zpracujeme jako nejlíp humánně, jak to jde a děláme z toho to nejlepší, co to je jako možné udělat. No. To je cool. Jo. Myslím si, že jo. Takže nás někdy pozveš na tuhle tu... No jasně. Fakt? No jasně. My jako často se stává, že samozřejmě mám volný místa, protože 120% je fakt jako strašně moc. A to Já jako... chci 8. Jak jinak, Hybinko? Ale pojďme asi řešit něco dalšího. Já jsem se teď rozmluvil, to je celý podcast jako jenom o mě, ale... Ne, vůbec nás to zajímá, že jo? Tak my jsme primárně chtěli se o vás dozvědět víc, že jo? Protože třeba já vím, že jsi z nároďáku, vím, že jsi skvělý kluk, který si myslí, že mi je 23, ale třeba jsem nevěděla, jak přesně funguje ten nároďák, takže mě to mega zajímá. Jo. A já zase vím, že Izzy zpívá a teď jsem rád, že vím, že chce slyšet naši společnou písničku. Ne, to jsi pochopil blbě. To jsi pochopil blbě? To jsi mi říkal, Mě by že... zajímala jako jedna důležitá věc. Jestli nám Zvědavá nakonec jsem, tohle ale. podcastu Izzy zaspívá. To bys mohl... to udělal? Tím bychom vlastně, protože jsme tady řekli vlastně úplně všechno, tak já bych klidně tou písničkou to chtěla jako ukončit. Jo? Přišlo hrozně fajn. Jo? Chce ještě někdo něco říct? Já bych chtěl říct, že pojďme se rozhodnout, jestli Izzy bude zpívat, protože jsou jen dvě možnosti. Buď zaspívá Izzy, anebo já. Ne, Izzy. Já zaspívám teda. A bylo by možné slyšet úplně tu nejnovější, tu předtím, tak poslouchám já. Jakoby, jo? Nevím, no. Asi možná, jo. Aspoň refrén, co? Kousek? Ne, klidně, ať je to delší. To já nevím, jestli si to ještě pamatuju. Já jo. Já vím. To může dát do playbacku, ne? Tak jo, no tak já vám teda kousek vám zaspívám. Nikdo nedělejte druhý hlas, kluci. Nikdo. Hej. Ty si sedni, já jsem to viděla, jak se nadechnul. Ty si sedni, ty si dej pryč ten mikrofon, Pavle. Mirku, podej mi telefon, ať si vezmu text. Já už chci slyšet. V noci nespíš, jsi ztracený sám a bloudíš městem, nevíš kudy kam, tak dej si dávku, já si taky dám, není to dobrý nápad, já vím. Nejsi to ty, když se na mě díváš, prázdný pocit a já umírám, už to nechci zažít, ty mě pořád chceš mít rád, já mívám strach, mívám. Letíme černou tmou, světla lamp nás míjí, dochází nám síly, zase nás oklamou. Na zdech ty tvoje stíny, dál dochází síly. Vše. Děkuju. To bylo lepší, že zpívala Izzy. To bylo Já, Bylo to lepší, že zpívala Teď Izzy. jsem se bála, že Mirek řekne, no zpívat ty, Pavle. já jsem něco takového čekala, ale to Kámo, jsi mě slyšela jsi překvapil, to? děkuju. Já ji poslouchám pořád, takže jsem to slyšela. Jo, s tím beatem to je lepší, no, ale takhle a kapela to je taky dobrý. Takže tímhle s tím skvělým, krásným vystoupení bych ukončila klidně dnešní 3. díl. My určitě moc děkujeme za pozvání. Bylo to velice záživné. Moc mi to bavilo. Jo, to jsme rádi. My moc děkujeme, že jste koukali až sem. A tímto, jak to říkal Vašek, prosíme Počkej, já jsem se chtěl ještě rozloučit taky. Ne, prosím, už to nedělej. Můžeš se rozloučit. Pojď. S tímto bych se chtěl, přátelé a kamarádi, rozloučit. Házím vám lano a vidíme se příště. Někdy v televizi. Moc Sám. děkujeme.
Moc děkujeme, že jste to dokoukali sem a děkujeme za všechny lidi, kteří nám to sdílí a tím jsem myslela, ať to sdílíte. Já to budu sdílet. Mirečku? Sdílejte to. Jo a my víte, jak se loučíme s Mirečkem? Ne. Fakt? 3, 2, 1. Čau!